Ahoj, vítám vás u nového podcastu a klasicky je tady Úder na dvojce Velká Práža, ahoj. Ahoj. No a dneska tady bude trochu zmatek, protože jdeme řešit Ligu mistrů, konkrétně semifinalisty Ligy mistrů a máme tady zástupce Paříže Paliho, zdravím, ahoj. Zdravím. Zástupce Manchesteru City Liama, ahoj. Servus, servus. Zástupce Realu Madrid Maťa, ahoj. Ahoj. A zástupce Chelsea Marka. Ahoj. Ahoj. Takže zdravíme všechny, budeme dneska probírat semifinály mistrů, kdo postoupí, kdo nepostoupí, co očekáváme před úvodníma zápasama semifinále a co všechno ještě dál velko budeme probírat. Nějako si zhodnotíme predošlé kola v Lige majstrov, každý host nějako to zhodnotí za seba, ako sa im darilo, ako sa im nedarilo. Pozrieme sa na to, ako sa im darí v súčasnosti, na tú aktuálnu formu, ako si privážajú do štvrťfinále, ďalej každý môže... Do semifinále, samozrejme. Nejaký pohľad na súpera, čo možno očakávajú od toho súpera, kde vidia jeho najsilnejšie stránky, samozrejme to isté o svojom týme, prečo ich tým môže zvládnuť, nejaké typy, kombinovaná zostava, uvidíme, kde všade akože sa dostaneme, ale je to vyslovene o Lige majstrov, o semifinále, o tých pohľadoch na súpera, na svoje mužstvo, na silné, na slabé stránky. Čiže začneme teda Liamom. Liam, vieme, že Pep, Manchester City a Liga majstrov, že to nejako nešlo dokopy predošlé sezóny. Ako by si to zhodnotil túto sezónu v Lige majstrov zatiaľ? Pep veľmi neexperimentuje, čo je asi dobré. Prešli ste cez Gladbach, trošku ste zaváhali možno s tým s Dortmundom, ale ako by si zhodnotil hlavne tú vyraďovaciu fázu? Tak já si myslím, že rozdíl je právě v tom, že Pep přestal experimentovat, jo? Protože největší problém byl v tom, že my jsme hráli nějaký rozestavení a nějaký systém celou sezónu, ale na vyřazovací část od čtvrtfinále Pep začal vymýšlet úplný kraviny, začal tam rvát lidi, kteří nehráli drtivou většinu sezóny, byli nerozehraný, nebo ten systém vůbec nefungoval, jo? Kevin lítal na křídle, jo? Prostě nedávalo to smysl. A rozdíl je právě v tom, že letos to nedělá. On letos jako neexperimentuje. Jako z jedné části nemá jak, jo, protože Ilkay stejně je dneska neuvěřitelný, jo, takže toho tam stejně dávat musí, jo, protože ho tam každý chce. Ale řekl bych, že tady to je velký rozdíl, no, že Pep konečně začal hrát to, co hraje v lize, začal hrát i v Lize mistrů a evidentně to funguje. Co se týče dvojzápasu s Gladbachem, tak tam si myslím, že jsme byli jednoznačně lepším týmem, jako Gladbach měl tak sotva 5 střel za 2 zápasy, tam jsme totálně podle mě přejeli, jako ne výsledkově, jo, protože to skončilo 2-0, ale myslím jako herně, že jsme totálně přejeli. Dortmund, tam už jako bylo vidět, že ty kluci trošku nezvládají. První zápas byl podle mě absolutně katastrofální, jako ze strany City, jo. Hrozný chyby i od hráčů, jako byl Diaz, jako byl Stones, který hrával většinu sezóny skvěle. Nedávali se góly, i když jsme měli 5 gólovek, jo, tam... Ten dvojzápas s Dortmundem se mi fakt jako extrémně nelíbil po stránce výkonu, jo, protože myslím si, že pokud předvedeme stejný výkon i proti Paříži, tak nemůžeme postoupit, protože tam to bylo velice za očekáváním a musíme se jednoznačně zlepšit proti Paříži, protože to čtvrtfinále tam jsme měli hodně velký štěstí v hodně aspektech. Luky, změnil se podle těba Pep Guardiola, alebo si nás něco nachystal v semifinále? To uvidíme, to se musíme nechat překvapit, ale zatím souhlasím s Liamem, neexperimentuje, to si ty pomáhá, i když přece jenom to čtvrtfinále s tím Dortmundem bylo minimálně vyrovnaný a mohl tam postoupit jakýkoliv tým, takže hele, uvidíme, jako já upřímně si ty furt nevěřím. Skrz to já čekám, že Pepek tam s něčím přijde a když ne v semifinále, tak kdyby náhodou postoupili do finále, tak on tam něco vyčaruje ve finále, já jsem o tom přesvědčený. Liam, podle těba, vyčaruje něco Pep, alebo nevyčaruje? Já si myslím, že pokud někdo na této planetě je absolutně nepředvídatelný, tak je to právě Guardiola, jo, protože podle mě ani on sám neví, co bude zítra dělat, jo, jako ten člověk je absolutní blázen a já si nedovolím ani jako hádat, co, s čím by si mohl dovolit přijít, jo. Já doufám jak za sebe, jako za fanouška, že s ničím nepřijde, že prostě pojede s tím, jako jede tuhletu sezónu vždycky, že s tím pojede. S některýma věcma pořád úplně nesouhlasím, ale prostě to funguje, neměnil bych to za žádnou cenu.
Jo, ale já se obávám, že tam zase zafiguruje nějaká něco, že chceme někoho překvapit a bohužel překvapíme hlavně sebe. To je klasika. Prejdeme teraz, Matěj, na Real. Real vieme, že... Nechceš spíš na Paříž? Môžeme tak, okej, tak budeme na Paríž. Okej, ty si vedúci. No nie si, ale okej. Ja mám čau. 4 minúty. Vedúci nejsem, ale dáva to väčší smysl. Pali, PSG malo veľmi ťažkú skupinu. United, Lipsko, Başakşehir, 8 finále. Porazili Barcelonu, štvrťfinále Bayern. Zatiaľ samé veľké skalpy. Teraz ich čaká Manchester City. Za mňa osobne najsilnejšie mužstvo na svete. Ako by si zhodnotil účinkovanie Parížu v Lige majstrov v tejto sezóne? No, tak je to tak nejak na horskej dráhe, musím povedať. Mm-hmm. Nie je to konzistentné. Už skupine mali problémy, už tam z prvých troch zápasov mali 3 body. Ale ako ujde to? Čo ja viem, proti Barcelone to bolo celkom fajn, až na ten druhý zápas, kde dominovala Barcelona. Ale inak dobre. Čo viem, ten začiatok nebol taký dobrý, no? Ale už sa to zlepšilo tedy. Od kým sa ti možno páči viac PSG? V Lige majstrov teda hlavne pod Tuchelom, alebo pod Pochettinom? Keďže máme to aj fanúšika Chelsea, oni v Lige majstrov vália, čiže ako by si to zhodnotil ty, možno to angažma nejako na polovicu? Zas tú zmenu nie je až tak moc cítiť ešte. A to asi ešte si počkáme chvíľu. Ale bol som fanúšik Tuchela. Podľa mňa ho celkom skoro opustili. Ale tak tam záleží od viac vecí. No. Neboli tie výsledky najlepšie, to je pravda. A čo hovoríš na ten zápas s Bayernom? Postupili ste podľa teba zaslúženie alebo nie? Keďže volili si takú defenzívnu taktiku, hrali ste na protiútoky. Bayern vás podľa mňa, môj osobný názor, v troch polčasoch totálne prejel. V jednom bolo lepšie PSG, že ako by si zhodnotil tento zápas? Tak ja by som to zobral na tie dva zápasy. Ten prvý zápas určite bol Bayern lepší. Určite, však 31 striel, to bolo nenormálne. Nenormálny plex zo strany Bayernu. Ale uhrali sme výsledok, uhrali sme, čo sme mali. Defenzíva bola celkom poctivá. Napríklad Danilo Pereira ma dosť prekvapil, ten dobrý výkon podal. Aj v prvom, aj v druhom zápase. Ale tak samozrejme, Bayern je neskutočný tým. Tam buď spravíš to, čo musíš, alebo ideš domov s prehrou. A našťastie sme spravili, čo sme museli. A postupili sme. Luky, čo vravíš na tú taktiku PSG proti Bayernu, respektíve celkovo to defenzívne poňatie, či už pod Tuchelom alebo aj pod Pochettinom, dá sa povedať, že hrať na brejky, využívať rýchlosť Mbappého, Neymara, je to cesta, ako vyhrať Ligu majstrov? Z pohľadu Paříže podľa mňa ani minimálne v týchto ťažkých zápasech extra úplne nejak iná cesta není, vzhledem k tý kvalite v záloze, pretože ty týmy tě proste přejedou, když proste Paříž nemá dobrou tú záložní formaci, je to její největší slabina, mají famózní útok, famózní obranu, ale proste ten střed hřiště je jako suverénne nejhorší, plus krajní beci taky jako nejsou úplně nic extra, ale hlavne jako ten střed hřiště tam vlastně jako jediný Paredes dokáže nějakým způsobem jako pracovat s míčem. A to je jako obrovský problém. Nepočítám Verratiho, protože ten je z 5 zápasů 6x zraněný, takže toho úplně moc neberu vážně. A za mě to je cesta, protože proti City si myslím, že to bude velmi podobný. City bude držet míč a budou se snažit Mbappé a Neymar je zničit z protiútoku. A mně se líbí to rozestavení 4-4-2 při defenzívě, když hraje Paříž, s tím, že rozdíl podle mě mezi Pochettinem a Tuchelem je ten, že pod Tuchelem hrál Mbappé pravýho wingbacka a pod Pochettinem zůstává nahoře s Neymarem a vrací se tam Di Maria. A to je za mě jakože ten extrémně důležitý fakt, protože když už to tam potom dostaneš dopředu k Mbappému nebo k Neymarovi, tak jsou čerství, jsou fresh a oni ti dokážou udělat. Na druhou stranu obrana City a obrana Bayernu se za mě nedá porovnávat, ale k tomu se ještě určitě dostaneme. Jakoby ne, na druhou stranu taky v takovéhle rychlosti to taky jako může být dost velký rozdíl a viděli jsme, jakým způsobem je trápil Haaland. A Mbappé může trápit úplně stejně, plus tam místo marketingového ředitele tam bude Neymar.
Takže víš, že zase trošku jiná podpora, jiná kombinace, jiná kvalita na míči. Já osobně jakože jim docela věřím. No. Prejdeme teraz na takých kráľov Ligy majstrov, Real Madrid, Zidane. 4 minutky nám prešli. Mati, ako by si zhodnotil ty skupinu Ligy majstrov? Vieme, že Inter, Gladbach, Šachtar, bola to trápenka. Následně se postupilo cez Atalantu a potom cez Liverpool, který nie je v optimálnej forme. Že praje vám trošku aj žreb v tej vyraďovacej fáze, alebo je to o tej kvalite neskutočnej Realu Madrid? Strašne nám praje žreb. Začneme s tou skupinou, tak všetci vieme, že to nebolo optimálne, ale tam potom našťastie prišlo to obdobie, kde boli aj ďalšie ligové zápasy dôležité, ktoré Real vyhral. Tak je to veľmi dobré obdobie, takže tam sa postúpilo a že neviem, či takto pochybol o tom, že Real postúpi, aj keď na poslednú chvíľu. A ten žreb naozaj nám praje. Ja som vlastne vravel pred tým, ako sme išli hrať s Atalantou. Atalanty sa báli dosť aj s námi, keď som sa bavil fanúšikov a Realu. Ale postúpilo sa, myslím, že po nie zlom výkone. Nejakú časť toho má Atalanta na svedomí, že asi neboli úplne top forme, by som povedal. Ale ten žreb, ja keď som videl, že ideme hrať proti Liverpoolu a že prípadným víťazstvom máme Chelsea alebo Porto, ak sa teraz nemýlim, Porto tam bolo, tak som si povedal, že to je veľmi dobrý žreb. Hlavne tým, že sme sa vyhli tej trojici Bayern City a Paríž, lebo to sú momentálne asi tri najlepšie týmy alebo najväčší favoriti na zisk Ligy majstrov. Ja si myslím, že ten výkon proti Liverpoolu v tom prvom zápase bol veľmi dobrý. Škoda, že tam na konci nepadol ten tretí gól, tam bola jedna šanca na 3-0. Bolo to byť ešte pokojnejšie, ale myslím si, že úplne v pohode 3-1 výsledok stačil a odvete sme si to nejako ustražili, aj keď Liverpool tam mal snahu strojiť aspoň ten prvý gol. Možno by to bolo iné, keby bolo 1-0 pre Liverpool, teda určite by to bolo iné. A našťastie nebolo. A myslím si, že ten žreb je naozaj dobrý. Ako nepodceňujem kvalitu Chelsea, ale Real, všetci vieme, nebudeme si klamať, že nemá zase sezónu, ako keď vyhrávali Ligu majstrov pred pár rokmi, že prešli všetkých, že hoci kto sa im mohol postaviť do cesty a vyhrali by. Takže naozaj si myslím, že Chelsea je veľmi priateľný súper. A na to, ako to vyzeralo, tak z toho môže byť finále, teoreticky. Rovnaké šance má aj Chelsea. Ale už toto semifinále je, si myslím, pre Real veľký úspech v tejto sezóne, aj vzhľadom na tie zranenia a ďalšie veci, ktoré sa vyskytli v tejto sezóne. Luky, často sa rozpráva, že keď sa baví o lose Ligy majstrov, že keď chceš vyhrať Ligu majstrov, musíš poraziť každého. Za mňa osobne to veľmi nie je pravda. Hej, že možno porazí Barsu, porazí Bayern, vypadne zo City, ale respektíve vo finále prehrá a porazí najväčšie týmy na svete. Že praje aj pro teba trošku Realu ten los a bude to už iba o jednom zápase vo finále? No, určite im přeje los hodne. A stejne tak ten los přeje i Chelsea. A jako určitě ono se to takhle nezdá, ono když se na to podíváme za 5 let, tak už si nebudeme pamatovat, že ten Liverpool byl nejhorší za hodně dlouhou dobu. To jsou věci, které si nepamatuješ a už to nebudeš říkat, že ten los byl jako špatný. Takže já si myslím, že tohle je něco, co se jako děje prostě pravidelně. Máš prostě občas losy, které jsou fakt jako, nechci říct úplně jednoduchý, ale jsou jednodušší než třeba ta druhá polovina. Takže jednoznačně Realu přelos, ta sezona jako určitě není nějak extra, nebo takhle, já si spíš myslím, že tohle totálně zachránilo jako sezónu Realu. Že oni ve finále ještě můžou vyhrát ligu a teoreticky ligu mistrů, jako jo, přestože jako ten tým je podle mě nejhorší za jako dlouhou dobu, no. No, poslední 2 roky. Bude double. Já osobně tomu pevně verím. Budem fandit Realu. A prejdeme teraz na Chelsea. Marek, ako by si ty zhodnotil účinkovanie Chelsea v Lige majstrov? Prešlo sa proti Atletiku, vieme, porazilo sa. Potom bolo Porto celkom priaznivý súper, podľa mňa možno aj ten najlepší, aký sa dal. Teraz Real Madrid, ktorý nemá optimálnu formu, ale vieme, tá kvalita, skúsenosť je na strane Realu. Čiže ako by si to zhodnotil ty? A je taká ešte možno podotázka rovno, že či si myslíš, či by sa to zvládlo aj pod Lampardom, alebo či má na tom obrovskú zásluhu práve Tuchel? To je taká ďalšia otázka rovno. Tak skupina, ja si myslím, že celkem, ako sme sa bavili teďka o Realu, tak nám taký přál los. Myslím si, že skupinu sme možná měli i nejlehčí. Sevilla, Rennes, Krasnodar. Myslím si, že skupina bola v pohode, se prošla.
Los Atletico osobně si myslím, že asi jeden z nejtěžších soupeřů, co jsme mohli dostat. Fakt už mě řečeno, myslím si, že hodně fanoušků mi dá za pravdu, že jsme to viděli, že asi to dál nepůjde. Atletico jsme přehráli a tím prakticky odpovím na tvoji otázku. Za mě Tuchel je rozdíl. Není potřeba dodávat, že prostě přišli hned prostě dobré výkony, ale hlavně vystužil defenzivu. To si myslím, že je hlavní vlastně ten fakt, který to vlastně rozhodnul kompletně. Chelsea přestává inkasovat nějak extrémně, když nepočítáme proti West Bromu 5-2, jo? Ale prostě zkrátka neinkasuje nějaké nesmyslné góly, obrana je pevná, ať je zraněnej Silva, nebo nemůže Christensen, furt tam je náhrada, která drží prostě to čistý konto. Takže za mě prostě to, že jsme přešli přes Atletico, skvělý úspěch, za mě prostě fakt super. Porto si myslím, že i přesto, že papírově, tak to nebyl nejlehčí soupeř. I přesto, že los nám přál v tomto případě. První zápas za mě spokojenost, druhej, přišel tam gól od Porta samozřejmě už pozdě, takže asi nebylo moc o čem vyrovnávat, i tak nebudu lhát, byl jsem trošku pod stresem, jestli nedají druhej a nepůjdeme do prodloužení. Dále Real Madrid, podle mě úplně stejně jako Maťo se vrát, že jsme se vyhli právě Paris Saint-Germain, Bayern a Manchester City právě, protože to by pro nás bylo asi o dost horší. A souhlasím s názorem, že jak Real, tak Chelsea má stejnou šanci. Beru to asi v tom smyslu, že právě Real zkušenosti, i přestože není v nejlepší formě. A u Chelsea to je, že ta forma je lepší. Myslím si, že obrana je fakt super momentálně, ale chybí nám tam ty zkušenosti. Momentálně hráči, prostě co tam jsou, tak nemají takové zkušenosti v lize mistrů, takže každý tým má něco pro, něco proti a za mě asi tak. Tak víme, že Real hrá s Casemiro, Kroos, Modrić už na 10. sezónu v Lige majstrov, takže oni už nejaké zápasy tam odohrali. Niečo aj vyhrali párkrát nejakú tú trofej. Luky, čo ty a Chelsea v Lige majstrov, že, alebo respektíve ako to hodnotíš ty pod Tuchelom? Je to lepšie, alebo... Tak vysoce pozitivní, prostě postupuje se dál, to je jako důležitý a jak říkal Marek, Atletico jako bylo velmi těžký soupeř. To jako nikdo nemůže vzít, že Atletico jako je těžký soupeř hlavně v lize mistrů. Atleti jsou tam nebezpeční každoročně. A takže určitě jako pro Chelsea za mě, jo, dalo by se říct, že jako úspěch, že přes ně jako postoupili. Za mě to bylo prostě pade na pade, že mohla jít dál jak Chelsea, tak Atletico. Prostě narazili na sebe dva vyrovnaný týmy. A to, že Chelsea šla dál, tak je za mě jakože určitě úspěch. Porto, to se prostě za mě porazit jako muselo a očekávalo se to. A teďka je čeká Real, no. Já osobně jsem asi víc jako na straně Chelsea. Já to naopak popravdě, já verím právě tým zkušenostem toho Realu, ale dostaneme se k tomu. Mně přijde prostě ta variabilita Chelsea v ofenzíve jako mnohonásobně lepší než u Realu, kterýho pokud Vinicius nedáš v této sezóně, tak tam dá gol jenom Benzema. Dobré, okay, pojď. Rýchlo, nech máš asi taký scenár, ale len rýchlo, ja by som teraz nepovedal, že Real teraz nie je vo forme momentálne. Tam sú najväčší problém tie zranenia, že kto sa dá dokopy a kto nie. Ja súhlasím s Matejom, pretože akurát teraz máme ďalšiu takú otázku o forme a keď sa pozrite na formu Realu Madrid, tak naposledy prehrali 31. Samozrejme majú tu pár remis, ale akože vyhrávajú a neprehrávajú, takže to je pre mňa dosť dôležité. Mm-hmm. Ale možno to nie je až také presvedčivé. Presne, tak. Možno to nie je až tak presvedčivé. S tým sa dá súhlasiť možno. Respektíve aspoň ja s tým súhlasím. Liam, vieme, že Manchester City mal zlý úvod, potom neprehali snáď 27 zápasov, ak sa nemýlim, až dokým neprehali z United, samozrejme. Vieme, že v Manchestri je jeden taký väčší klub ako Manchester City, trošku musím podrypnúť. Ako by si zhodnotil formu v poslednom období? Pretože ten výkon proti Dortmundu v prvom zápase nebol ideálny. Prehra s Leedsom, opäť Dortmund, neideálny výkon. Prehra s Chelsea, naposledy Aston Villa, vieme. Carabao sa hraje cez víkend, to nevieme, ako to dopadlo. Ako by si to zhodnotil, že je tá forma načasovaná dobre? Ja bych naši formu v dnešní sezóne hodnotil ako jojo. Jo? My sme v podstate začali dole a mám pocit, že sme byli na nejakým 15. místě dokonce na začátku. Do prosince jsme byli na 8. místě a během 2 dalších měsíců jsme se dostali na první místo. Jo.
pak to šlo, byly nějaký dobrý výkony, jo, vyhrávalo se. A teď to zase padlo, jo, a už tam jsou, a nejenom, kdyby jsme hráli dobře, ale prohráli, tak nikdo nic neřekne, prostě špatný den, víš co, prostě hrál si dobře, ale bohužel to nevyšlo. Jenže ty výkony reálně nejsou dobrý, jo, a já si myslím, že to, co nám momentálně nejvíc chybí, je právě ta konzistentnost, kterou my jsme měli během těch 28 zápasů. My jsme, nám bylo jedno, jestli hrajeme s West Bromem, nebo hrajeme s Mönchengladbachem, nebo hrajeme... nevím, s kýmkoliv jiným, s Liverpoolem, byli jsme schopní hrát skvěle a porazit je. Jenže poslední dobou ty výkony nejsou ani zdaleka přesvědčivý, jo. První zápas s Dortmundem, jak si říkal, to byla tragédie naprosto. Tam jako jediný dokázali jsme si vytvořit pár šancí, ale góly jsme nedávali, chyby v obraně, jako děsný. To samý Leeds, jo. Ty hráli dokonce asi poločas v deseti. Mm-hmm. Jo, a stejně sice jakoby bránili, měli jsme tam nějaký tlak, ale že by z toho byly vyložený šance, to se říct nedá. Jo, takže nevím, no, kdybych si měl vsadit, tak si momentálně asi na City nevsadím, protože já fakt si nejsem schopný představit, s čím oni přijdou, jo. Buď to může být tristní výkon jako proti Leedsu, nebo to může být dominantní výkon jako minule proti Aston Ville. Jo, tady jako je to opravdu buď a nebo, já fakt si nejsem úplně jistý, s čím jako tam ty kluci Lebo chlapci sa vyjadrili jednak Matej a Marek, že sa chceli vyhnúť práve City, PSG, Bayernu, čiže tým pádom asi aj z ich strany nejaký rešpekt, takže ty si myslíš, že City aktuálne tam nie je najlepšie mužstvo v tom semifinále, čo týka aktuálnej formy? Pretože forma Chelsea, neviem, že je zlá, ale zase nepadneme z toho úplne na zadok, úplne. Real takisto, PSG takisto, vieme, že nie sú ani prví vo svojej lige. Ja by som, teda kým si rozmýšľaš len rýchlo, ja som vravel o svojich pocitov vlastne, keď bol žreb a vtedy City boli na to. Takže teraz by si City bral už radšej? Nebral by som radšej. Ja akože rozumiem vtedy, ako rozumiem vtedy, ako to bolo myslené. Čiže liem ako? Nie ste momentálne najlepší tým? Ja si myslím, že Manchester City pořád je papírově nejsilnější tým, ktorý tam zůstal. Jo? Oni nemají prakticky skoro žádný zranění. Jo? Teď vlastne, ano, jako Aguero se zranil, že ten stejně momentálne není stavební kámen jako sestavy. Zranil se Kevin, ale ten už je zase zpátky, už zase trénuje. Takže jakoby Manchester City momentálne nemá moc zranění, takže jakoby v tomhle ten problém není. Ale je tam ta forma. A já prostě v momentální formě si nejsem úplně jistý, jestli jsme schopní jako vyřadit opravdu kohokoliv. Kdyby ses mě na to zeptal 2 měsíce zpátky, tak neváhám a řeknu, dejte nám koho chcete, my je prostě porazíme. Byl jsem si tím 100% jistý. Dneska se tím jistý nejsem. Je to len taký klasický drop formy, který prostě mají ty týmy, alebo dochádza Man City šťava, že možno Pep Guardiola nerotuje, alebo... Čím to je? Je to nejaký taký prirodzený úpadok? Alebo fakt už tie sily dochádzajú? Pretože vieme, že City súťažilo donedávna na 4 frontoch. Práve, ja som tady to řešil po vypadnutí z FA Cupu. A říkal som, že podľa mňa tady je ten problém toho, že Guardiola chce vyhrát všechny 4 trofeje. Jo? A vlastne vem si to, že ty chceš vyhrát všechny 4 trofeje. Pracuješ na tom celý rok, ale ty trofeje se vyhrávají během 2 měsíců na konci sezóny. A ty musíš během pár měsíců nebo pár týdnů vyhrát všechny 4 trofeje a nesmíš prostě prohrávat. Mm. Nesmíš. Ale jakmile máš v nohách už ty Carabao Cupy, jo, tamhle s Cheltenhamem, nebo kde jsme to hráli, nebo tam máš, já nevím, zápas s nějakým jiným, prostě čtvrtiligovým týmem, jo. Ono se to nezdá, ale ono se to nastřádá, jo. A prostě Pep, jako... Sice jakoby on rotuje, to není tak, že on není to Zidane, jo, on jakoby rotuje hodně, ale problém je, že ty kluci podle mě toho už mají fakt plný zuby, jo. Manchester City sice má jeden z nejširších kádrů, ale aby byl Guardiola spokojený, tak by musel být ten kádr asi ještě 2x větší, aby to ty kluci zvládli, jo, protože jako nevím, no podle mě, proto je podle mě vyhrát 4 trofeje blbost, je to prostě utopie, ty kluci to nezvládnou během v té druhé půlce sezóny to jako uhrát všechny zápasy, to prostě nezvládnou jakoby fyzicky, takže proto podle mě spadla ta forma, jo? Že ty kluci už to fyzicky nezvládají, když chtěli bojovat o 4 trofeje. Je možno pro těba těžší vyhrát treble v Anglicku, jako například v Německu, jako to dokázal minulý roku Bayern? Vzhledem na tu zimnou pauzu, další Carabao pohár a tak dále. No,
To těžko říct, jako ono taky hodně záleží jakoby na losech, že jo, ty můžeš, jako ty si můžeš pro ten FA Cup klidně dojít, že jo, po druholigových týmech, jako když budeš mít štěstí, jo. Ale jako myslím si, že to je asi těžší, protože v Anglii máš daleko větší pravděpodobnost, že narazíš na silného soupeře. Když seš Bayern a seš v Bundeslize, tak jakoby, jo, můžeš tam jakoby narazit na Lipsko, na Dortmund, na Gladbach, nebo na Wolfsburg, nebo kdo tam je, ale jako kolik těch týmů máš v Anglii, jo, tam prostě můžeš rupnout i s Lícem úplně v pohodě, jako jo. Nebo vemte si Chelsea, vynikající forma, ale dostali pětku od West Bromu, jo, takže proto si myslím, že v Anglii vyhrát treble je neuvěřitelně náročný, protože tam můžete opravdu vyhrát i prohrát absolutně s každým. Mně se líbí, jak Liam během svého proslovu zvládl naložit jak Maťovi, tak Markovi. Já se těším na další minutu. Bude pomsta. Luky, je podle teba taká, že doslova utopia vyhrát v dnešní době v anglickou treble? Víme, že stále se to podarilo iba United v 99. Hele, utopie to není, ale je to hrozně složitý a musíš fakt jako hodně moc rotovat, no. A největší problém je, že ono třeba rotuješ hodně, což Pepe jako dělá. Ale zase mě střieda, ale ty klíčoví hráči jako by mohl možno. No. No, ale hlavně o co mě jde, tak ty klíčoví hráči stejně hrajou jako tak třeba Kevin prostě. Ti stejně hraje furt, jako rotuje minimálně. Takže ty klíčoví hráči jako právě Diaz, De Bruyne a tak dále, tak ty ti ve finále stejně jako hrajou prakticky non-stop. A já souhlasím s Liamem, že je to z velké části kvůli únavě. Že v momentě, kdyby se rotovalo víc, tak, ale to není jenom on, takhle jako stačí se podívat jako United, tam Bruno hraje prostě úplně nesmyslný zápasy taky non-stop. Protože, ale možná to je i těma hráčema, možná to není těma trenérama. Možná, že prostě Kevin dojde za tím Guardiolem a že prostě chce za každou cenu hrát každý zápas, že jo? To nevíme prostě, jak to funguje, ale za mě by ty hráči měli si občas odpočnout v těch zápasech, kdy to není zas tak úplně důležitý a k tomu by měli za mě sloužit primárně jako ligový pohár úplně. A částečně je fejka. A čo sa týka aktuálnej formy, je podľa teba Manchester City favoritom najväčším? Ja som osobne už v štvrťfinále povedal, že jo. Jo, určite jo. Čiže... Za mňa určite jo. Aj napriek tomu, že im tá forma akože dropla, respektíve dropuje. Jo, jo, ale pořád vlastne, když sa na to jako podíváš, tak za mňa furt jo. Za mňa tiež, uvidíme. Liam možno taký je skeptický po tých rokoch. Pali, ako by si zhodnotil aktuálnu formu? No takhle, počkej, jinak, jakoby mají nejlepší formu, ale za mě to nevyhrajou. OK. To je jenom to, já prostě nevěřím Pepkovi, já prostě čekám, že on tam s něčím přijde, to je ten můj point, ale nejlepší formu za mě mají. Pali, ako bys ty zhodnotil formu PSG, doteraz neboli zvyknutý, že PSG stále dominovalo v domácej lige, v minulom roku boli vo finále Ligy majstrov, tentokrát aktuálne, nahráme to v piatok, sú na druhom mieste, ale vieme, že kľudne môžu poskočiť cez víkend. Ako by si zhodnotil aktuálnu formu PSG? Momentálne je to lepšie. Samozrejme, jak som už povedal, že táto sezóna není taká konzistentná pre Paríž. Ale zas na druhú stranu si zaslúžia pochvalu aj napríklad Lille, ktorí zvládajú tie zápasy dôležité. Ale tak uvidíme. Napríklad teraz bude hrať Lille s Lyonom. Tam môžu stratiť body. Ale čo sa týka toho Parížu, tak nie je to najlepšie, ako kedysi bolo, ale je to dobré teraz momentálne. Prečo je podľa teba Paríž na druhom mieste, že akože doteraz stále dominovali, že v čom je táto sezóna iná podľa teba? Boli tam zranenia, samozrejme. Teraz to vyťaženie je obrovské, ale tak to je z časti iba výhovorka. Samozrejme, že musia zvládať tie veľké zápasy a často tam chýbal ten tímový duch, napríklad v Paríži. Ako keby tam nebola tá snaha, dosť podcenili, čo ja viem, predposledné mužstva prehrali také zápasy sprosté. Čiže myslíš, že PSG už trošku tú ligu podceňuje? Alebo sa snažia sústrediť vyslovene na úspech v Lige majstrov? Tak keď pozeráme napríklad tie rozhovory, tak vždycky horia hráči, že idú na 100%, ale tak ťažko povedať, ako to berú, vieš, ťažko povedať, ale tak určite sa snažia.
určite tam je snaha, ale tak ťažko povedať. Mm-hmm. Luky, čo ty a Paríž na druhom mieste, že je to pre teba šok, keď sa pozrieme na tabuľku pred víkendom Lille 70, PSG 69, Monaco 68, Lyon 67, že je to nabité. Ono jako nejvíc vtipný je, že oni úplně v pohodě můžou skončit. Samozřejmě. Protože čtvrtý ve Francii nepostupuje do... Nepostupuje. Ne, do Evropské ligy jde čtvrtý, no. Tak konečně to, co vyhrají v Evropě. Doufám, že... No, jako teoreticky můžou, ale samozřejmě... Je to podle mě ovlivněný právě tím, že ta první půlka sezóny prostě nebyla dobrá. Jak na to navázal Pochettino, tak ty zápasy se tak nějak jakoby zvládají, ale furt tam přicházejí nějaký ztráty a ty ostatní týmy prostě vyhrávají. No. Pali, často se smějeme, že francouzská liga je taká farmářská, momentálně nejvíc vyrovnanou ligou na světě. Že ako ty možno vnímáš toto také hovoreně na tu francouzskou ligu, že to farmářská liga. Je to pravda, nie je to pravda? Aká je ta kvalita tej ligy? Pravda to není, samozrejme. ale je. Čo sa týka kvality, že s anglickou ligou v porovnaní, tak sa to nedá porovnať, samozrejme. Mm. Ale tak sú tam dobré týmy, len ich nie je toľko, jak v anglickej napríklad. Lyon, Monaco sú na super túto sezónu, fakt. Niko Kovač robí divy. No, Niko Kovač ide super. No. Teraz porazili Lyon vo francúzskom poháre. Pozeral som. Mm. Fakt super. OK. Matej, môžeš teraz nakladať aj Liemovi kľudne. Ako by si ty zhodnotil aktuálnu sezónu, respektíve aktuálnu formu, ako som už povedal, Real neprehral 31. To je to, že oni nemajú zlú formu Real. Ja idem chváliť svoj tým, lebo boli to aj také náklady. Nie, Real vážne nemá zlú formu. Keď si zoberieme, koľko ľudí odpisovalo Real a reálne nemali najlepšiu sezónu, nemali, ale oni majú dobrú formu, len vrajím, ten problém sú tie zranenia a to sa môže vypomstiť. Akože zatiaľ to zvládajú aj napriek tomu neustennému programu, aj keď ťažko povedať, ako to zvládli postupiť z Liverpoolu a poraziť Barcelonu bez Varana a Ramosa. S Valverdem na pravom bekovi. Valverdem, presne tak. A bolo tam veľa zmien, akože vynútený, ale si myslím, že aj Militao teraz ukazuje tie svoje kvality. Asi potreboval čas, ale to je len dobre, že to už ukazuje. No a ja si myslím, že Real má formu, ale otázne sú tie zranenia, že som aj skore povedal, že proste reálne sa môže stať, aj keď teraz Ramos by sa mohol vrátiť, na Betis ešte nie je, keďže to točíme v piatok, tak na víkendový zápas Betisom nie je v nominácii, ale reálne môže byť aspoň na ten zápas Chelsea, poprípade na tú odvetu. Takže môže tam byť Ramos, nemusí tam byť ani raz, vieme, že Valverde je v karanténe, ten podľa mňa príde minimálne o prvý zápas Chelsea, možno aj druhý. Modrič, Kroos nehrali posledné zápasy. Posledný zápas pred týmto podcastom hral mladý Blanco, ktorý hral dobre, veľmi dobre. A to nie je hráč, ktorého môže ešte hodiť do semifinále Ligy majstrov a čakovať neho, že dá takú prihrávku ako Kroos proti Liverpoolu. A čiže na tom to bude veľa záležať. Ja si myslím, že tí hráči, čo hrajú, majú formu, ale zase sú tam každý týždeň dva zápasy, aj anglické týždne a to sa nedá ťahať ešte mesiac, dva, alebo koľko to presne bude. Každopádne bude záležať na tomto, ako vravím. Zhodli sme sa, že výsledky sú a sú aj tie výkony také, že presvedčivé, že také dominantné víťazstva, alebo také trošku ušmudlané? Vieš, čo je problém? Ja som si to všimol napríklad aj proti Barcelone a aj proti Liverpoolu v tom prvom zápase. Prvý polčas bol dobrý. Vyhrávali 2-0, potom tam neprišiel tretí gól. A s Barcelonou to bolo 2-1 a trpli sme až do samého konca. Som bol akurát mimo domu, tak som to sledoval inde a strašne som sa vtedy rozčuloval, že keby bolo 3-0 aj vymalované. A takto druhý polčas proste pokojne mohol byť hneď 2-2 a prišli by sme o 2 body, ak nie aj o viac. Čiže tam mi chýba nejaký ten hráč, alebo Benzema nemôže zobrať všetko navyše, ale presne to mi chýba, že na jednom momente sa to môže zlomiť, našťastie sa to nezlomilo, ale proti Chelsea sa to môže. Ako, to je len príklad, he, nemusí teraz byť zase 2-0, ale tam boli presne tieto zápasy, že keby sa dalo na 3-0, je úplný pokoj a tým pádom by sme mohli hovoriť, že je to presvedčivý výsledok, presvedčivá výhra, ale takto je tam predsa len nejaké
niekde to máš, vieš, že rozmýšľaš nad tým, že nebolo to až tak, že keby sa toto stalo inak náhodou, tak mohla byť prehra s toho, mohla byť z toho remíza, prišli by sme o dôležité body. Pokojne aj s tým Liverpoolom, hej, tam tiež to bolo tak, že dali na 2-1. Takže až potom sa dal ten tretí gól, dúfam, že to dobre pamätám. Tak presne sú to tie momenty, že nie je to 100% presvedčivé, chýba tomu dačo, ale ja to pripisujem hlavne tým absenciám tých dôležitých hráčov. Luky, my sme v poslednom období Real kritizovali, zaslúži si Zidane nejaké ospravedlnenie, alebo je to fakt aj tým losom, alebo fakt proste ten Zidane na tú Ligu majstrov proste vie a je to frajer. Tak určitě na ní víte, jako jednoznačně, tam jako nikdo to nevyhrál ani dvakrát po sobě, on to udělal třikrát, takže tam je to bez diskuze úplně. A reálně se zvedli výsledkově i v lize, takže jako asi jako jo, a asi si zaslouží jakoby možná nějaký ospravedlnění. Otázka teďka, jak to prostě dopadne do konce té sezóny, no, protože nevím, ale prepadák to už nebude. Ale môže to byť zase nazmar, vieš, teraz bolo dobré obdobie a teraz, keď to pokazia, tak nič no, z toho. No práve, za mne je to spíš o tom, že ten kádr podľa mňa není jakoby tak kvalitní, ale to jde zase jako na vrub Zidana, že jo. Ale prostě, že tam chybí ty hráči, zvlášť v ofenzíve, jakoby, no. Pro mě Benzema vlastně, tam jako málo kdo dá. Matěj, nedá se mi neopýtať, rozprávali jsme často o šírke kádru, Odegaard, Vali, v Arsenále, OK, Jovič vo Frankfurte nie, ale títo hráči by asi teraz bodli do toho nabitého programu. To je to, čo jsme vlastně rozprávali, keď títo hráči odišli, že Reálu budú chýbať. Chýbajú práve títo hráči? Asi by bodol fakt ten Odegaard teraz. Teraz by bodol hocikto. Každý, kto má nohu. Tak, akože ja som voľný hráč momentálne. Neviem, či máte číslo na Zidana, ale pravá lavička to je moje. A nie, no jasné, že títo hráči chýbajú. Otázne je, že či by mali takúto formu, ako má Odegaard napríklad aj v Reále, keby nehrával možno. Akože teraz by jednoznačne hrával. Ale myslím si, že keby nemal tú formu, tak by tú šancu dostal a musel by sa s ňou popasovať. A myslím, že by nebol úplne márny. Aby aspoň z časti nadviazol na tie výkony z Arsenalu. Momentálne presne tá šírka kádru, čo hovorím, a nemyslím šírka kádru, že by Real nemal tých hráčov vôbec, ale to s Odegaardom sa teraz javí ako veľmi nešťastné rozhodnutie ho tam poslať a plus tie zranenia. Je to, nikto nemohol čakať, že sa zraní toľko hráčov a je to špecifická sezóna, covidová, veľa zápasov, ale to má každý tým rovnaké podmienky, ja sa na to nejdem vyhovárať. Nemohli sa to z časti aj Zidane, že tých hráčov možno nerotoval počas sezóny tak, ako sa očakávalo? Takto. Z časti možno aj hej, ale neviem sa k tomu vyjadriť. Ja nie som nejaký fyzioterapeut alebo kondičný tréner, alebo ktorý presne ľudia všetci sa o toto starajú. Takže neviem to až takto povedať, ale podľa mňa tí hráči sú už naozaj tak vyspelí a majú takú kondičku a proste všetko prípravu, že neviem, že teraz musia vydržať každý týždeň hrať 3 zápasy celé, hej, ale že určite sa to nejako zrkadlilo, aj to nerotovanie, ale je to z časti to a z časti proste ten nabitý program, to si nepomôžeš. Podľa mňa, keby si mal všetkých najlepších kondičných trénerov na svete a mal by si takýto káder, že by si ho nemal širší, tak sa takto zraní. Nebude možno až toľko zranenia, ale určite budú zranenia, ktoré ťa ovplyvňujú. A plus ešte ten COVID, je tam veľa chalanov vypadol kvôli COVIDu. Varane vypadol kvôli COVIDu, síce aj Ramos, ale ten bol reálne aj zranený. Valverde bol mimo kvôli COVIDu, takže to sú veci, ktoré už nikto nedokáže ovplyvniť viac menej. Takže, no, vrajem rozhodne to, že či tí hráči budú schopní vydržať tú fyzickú záťaž tých zápasov a ktorí sa stihnú vrátiť. Aj vrajem Ramos sa možno vráti, Modrič by sa mal už na Betis vrátiť. Kroos ešte asi nie, teraz cez víkend. Tak uvidíme. No. Ja verím, že čo najviac sa ich vráti a že sa to nejako ubojuje. Marek, ideme. A ešte posledná vec, keď ste si vrali, že si mám aj kopnúť, tak to mi napadlo už vlastne vtedy, keď to Liam hovoril. Vlastne reálne to môže dopadnúť tak, že Zidane, ktorý vôbec nerotuje, môže vyhrať 2 trofeje a City ostane jedna. Hej. Možno ani takže, jedna. Všetko je možné. Hej. Je to tak, ligu ešte nevyhrali. Všetko je možné, Real nemusí vyhrať žiadnu, City môže vyhrať všetky, ale pokojne to môže byť aj tak, že Real bude mať 2 a City žiadnu, alebo teda jednu. Ale ja si myslím, že City ligu vyhrajú, len aby som doplnil. My tomu neveríme, my veríme až do konca. Marek,
Dostávam sa aj do Chelsea. Ako by si zhodnotil formu pod Tuchelom? Vyhrávalo sa možno nie až tak niekedy presvedčivo, že 5-0, 4-0, ale vyhrávalo sa, to je dôležité. Prvá prehra, vieme, v tom legendárnom zápase proti West Bromwichu 2-5. To ako bola poriadna jízda. V akej forme podľa teba, respektíve v akej forme prichádza Chelsea všeobecne do semifinále Ligy majstrov? Tak, jak si říkal, pod Tuchelem sice nejsou úplně nějak extra přesvědčivý, právě já nevím, 5-0 nebo něco takového, jsme tak max dostali jednou, ale zkrátka prostě neinkasujeme, drželi jsme si dlouho čistý konto, Tuchel zkrátka vystužil obranu a myslím si, že prostě teď je v tom týmu hodně velký sebevědomí, ty hráči si věří. Na co stále trpíme, a to nevyřešil dle mého názoru zatím ani Tuchel a ani Lampard se s tím moc nepopasoval, tak koncovka, to je stále asi problém, protože právě vyhráváme 1-2-0. Nějaký remízy, výhry, pak přišla teda ta špatná prohra, pak jsme si spravili chuť na Portu, Crystal Palace nebo Manchester City, takže prostě byly tam určitý zápasy. Ty mohli dopadnout líp, třeba proti tomu Portu, když jsme prohráli 1-0, tak to asi nebyl úplně 100% výkon, za mě se mi ten zápas absolutně nelíbil, proti Brightonu teďka poslední taky tragédie. Za mě je problém koncovka, to je asi i moje největší obava potom proti Reálu, že to by mohl být problém. Líbí se mi myšlenka hrát Havertze na falešní devíce teďka momentálně, vlastně je to náš v podstatě útočník číslo 1, paradoxně. I přesto, že tam je vlastně Werner, Giroud a tam je Abraham, nesmím ho zapomínat. Za mě ta koncovka momentálně. Jo? Obrana, prostě záloha, super. Jenom ta koncovka je momentálně náš problém, se kterým se prostě stále nedokážeme nějak popasovat, ale výsledky jsou za mě super. Dostali jsme se hodně vysoko v tabulce. Doufám, že to ještě zlepšíme, že tu top 4 uhrajeme. Finále FA Cupu za mě úplně skvělý. To, jak jsme se dostali daleko v Lize mistrů, je pro mě opravdu, to je pro mě zatím největší úspěch zatím sezony, to, jak jsme se dostali daleko v Lize mistrů, opravdu jsem asi nic takového sám nečekal, a to jako nechci nevěřit svýmu týmu, ale jako Atletico byl problém, pak to Porto super, teďka Real Madrid, uvidíme, jestli se dostaneme dál, jak jsem říkal, šance jsou podle mě vyrovnaný z obou stran, ale za mě momentální forma Chelsea je dobrá, jenom ta koncovka prostě chybí a ta by mohla zradit. Jo, protože fotbal se hraje na góly, takže to by mohl být náš problém. Kdyby si mal tak možno tak objektívne, neobjektívne jak zradiť Chelsea, čo sa týka aktuálnej formy na tom nejaké miesto, 1, 2, 3, 4 vzhľadom na aj ostatnú formu semifinalistov, kde by si dal Chelsea? Opravdu. No, to je ťažká otázka, viem. To je takový dosť, to je ťažká otázka, jo. Všechny týmy mají takovú formu dosť. Když jste porazili. Když jsme rozsekali, víš, tomu FA Cupu, jak určitě, víš, ale si ani neškrtli, jo, ale ne, zase na jednu stranu musíme brát, že to byl FA Cup, furt je to jakoby nejstarší a tradiční jakoby pohár v Anglii, ale furt je to FA Cup, pokud vím, tak nechytal ani Ederson, takže to je další fakt, který rozhodnul taky třeba. A mě je dost silnou sestavu. Určitě, ale jde zase o to za mě, že ta forma teďka, ta forma ostatních, za nás je forma super, jenom ta koncovka je prostě špatná. Jinak u nás si myslím, že nejsou žádný výkyvy formy, prostě funguje to. U ostatních klubů jsou výkyvy, ale je tam bodu větší kvalita a hlavně ten tým hraje, krom PSG, samozřejmě pod jedním manažerem už delší dobu. Jo, což může být právě to, co může rozhodnout, ale já si upřímně řečeno si netroufám říct, jo. Fakt je to, jak říkali kluci o formě, jo. Reálu chybějí nějaký hráči, Manchester City je na houpačce, Paris Saint-Germain taky nepředvádí extra přesvědčivý výkony, takže taky můžou. V podstatě to semifinále vypadá tak, jak kdo se vyspí, tak pomalu dopadne, jo, v rámci té formy, takže netroufám si říct, opravdu si netroufám říct, myslím si, že jako kdyby mělo být každý proti každému, tak nedokážu říct, opravdu nedokážu říct, ty formy jsou tak mimo některý a ty výsledky jsou určitě takový, fakt nevím, fakt nedokážu říct, to si netroufám. Luky, podle těba, jak by si mal někdy Chelsea zradit, co týká aktuální formy? No, to je hodně těžká otázka, no. Takže ako nás počúvam, tak mi to príde, že tie týmy sa sem dostali do semifinále, ani sami to, nevedia ako. Ja som chcel povedať, presne, to som presne povedať, že
No, ale ja viem, ako sa tam Real dostal, ako ste sa tam vydostali to. Jako nevím, mně právě přijde, že prostě já nevím, Real a Chelsea bych dal na jednu úroveň. Nedovedu si představit, že bych jednoho dal před druhýho. Vůbec. Podle mě oba dva mají stejný problém. Na prvé problém. Místo? No to ne, tak jako na první bych dal City. Okay. A pak je, že naposledné? Paříž na druhý. Okay. A potom dělené třetí, hej? No a dělený třetí místo, no. Chelsea Real, no. OK. Budeme to akceptovat. Pojďme. Ale je to fakt vyrovnaný, ty týmy jsou hrozně vyrovnaný, že to je jenom takový, že prostě chtěl to, z čeho si slyšet jakoby nějaký rozdělení. No jasné. Jinak je to jako hrozně vyrovnaný za mě, ty týmy jsou na jako velmi podobný úrovni. No. Já si popravdě nepamětám na taký ročník, kdy by tu byly tak 4 vyrovnané týmy, co týká aktuální formy v Lige majstrov, protože stále podle mě byl nějaký favorit. Teraz je to také jako na hojdačke, možno výsledok covidovej sezóny. Za mě asi ano. Je to značné. Poďme sa ale teraz pozrieť na fanúšikovský pohľad práve na supera. Čiže začnem, Liam, opäť s tebou. Ako ty vnímaš možno PSG ako supera? Či si možno neprijal radšej Bayern, alebo prečo áno, prečo nie? Ako vnímaš možno to PSG? Tady je problém v tom, že já jako člověk, já nesleduju francouzskou ligu, takže já úplně nemám přehled o tom, jak hraje PSG, jakože overall, jo, jako během celé sezóny. Já je mám nakoukaný právě jenom z té Ligy mistrů a tam jako úplně se mi jako do nich nechtělo, no, abych se přiznal, protože jako když jsem viděl, že oni jsou schopní z dvou protiútoků dát 5 gólů, jako to jako úplně se mi do toho nechtělo, no. To mě vychází. Takže, ale jako tady si jako nevybereš zase na druhou stranu. Já souhlasím s váma, že tady jako vybrat si jako mezi Chelsea, PSG nebo Realem je jako nemožný, jo, protože jako můžeš vyhrát s každým, můžeš prohrát s každým, jo, jako tady bude záležet, jako tady budou rozhodovat fakt jakože buď maličkosti nebo nějaký jakože opravdu velký individuality, ale já jsem spokojený, jako jo, aspoň doufám, že to bude aspoň koukatelný zápas trošku, no, kdyby to bylo koukatelný jako třeba první zápas s Bayernem, který se mi fakt jako extrémně líbil z obou stran, tak bych se vůbec nezlobil. A co by si radši Bayern nebo PSG? Keby si musel vybrať. Respektíve, komu si možno viacej fandil, aby si mal ten ľahší los? Tyjo, to je hrozně těžký. Já jsem si přál víc PSG, protože já jsem se hrozně bál Bayernu. Jako fakt hrozně. Ale to bylo do té doby, než se jim zranil Lewandowski. Jo, potom, co se jim zranil Lewandowski a nemusel být k dispozici, já ani nevím, jestli by byl k dispozici, jo, to možná víte vy, jestli jako by stihnul semifinále teoreticky. Ale jakmile jim vypadl Lewandowski a viděl jsem, že mají problémy v obraně, jo, a že mají docela marotku, tak jsem to obrátil, jenže to už bylo pozdě. To už prostě Bayern dostal doma 3 góly a už bylo téměř jasný, že to asi zřejmě neotočí. Takže přál jsem si PSG, ale potom, jak stihla Bayern ta tragédie s těma zraněníma, tak teď bych se radši přál Bayern, abych se přiznal zase. No. Že radši Bayern bez Lewandowského. Taká ďalšia podotázka, spojím tyto dva témy. V čom možno je Manchester City lepší ako súper? Vravel si, že nesleduješ PSG akože pravidelne overall a tak, ale možno nejako vychváliť svoj tým, jeho najsilnejšiu stránku, že v čom je City lepší ako možno zvyšok sveta alebo ako práve to PSG podľa teba? Jako podľa mňa PSG a City nejsou tak rozdílný týmy ako skladbou týmu, protože když se podíváte, tak jako defenzívy mají oba dva týmy skvělý naprosto. Jo, Marquinhos, Kimpembe jsou naprosto úžasní stopeři. Jo, Ruben to neskutečně zvedl v City. Útok podle mě mají ty týmy taky docela podobný, když samozřejmě Mbappé to je jako extra třída. Jo, City má problémy s tím, že si dokáže vytvořit hromadu šancí a dát z toho jeden ušmudlaný gól, jo, někdy. Ale podle mě City je hodně třeba podobný, já bych ho přirovnal právě k tomu Bayernu, že oni jsou výkonnostně s míčem na noze podle mě momentálně i nejlepší tým, který v Lize mistrů zůstal. Jakmile má City míč na noze a oni můžou tvořit tu hru, tak oni jsou absolutně jinde. Jako opravdu s míčem na noze je ten tým absolutně skvělý, ale zároveň jejich napadání je taky jako absolutně geniální. Takže ten tým je top,
je papírově jeden z nejsilnějších, ale bude záležet, jak to kluci zvládnou s tou formou, no. Nebude právě to voda na mlyn PSG, jako si vravel, že Man City bude dominovat na lopte a právě z toho vyťaží PSG? Že nemalo by možno to... trošku City upustit od svojho herného štýlu, že trošku dopriek loptu a i tomu Parížu? Právě, já se bojím, že by to mohlo, protože jak jsem říkal, že City je hodně podobný Bayernu v tomhletom, tak já se obávám, že by to mohlo skončit jako s Bayernem, jo? Že City bude hrát, bude lepším týmem, ale potom ztratí dvakrát balón a jsou z toho dva góly, jo? Protože já úplně miluju třeba Neymara na desítce, jo? Který mě osobně se třeba Neymar na desítce líbí daleko víc, než se mi kdy líbil skřídla, protože to, jakým stylem on momentálně propojuje obranu, zálohu a útok, že to je něco neuvěřitelného. On je tak ohromně, on je tak individuálně na výši, že on dokáže ze vteřiny zrychlit jakýkoliv přechod hry a dostat Mbappého do vyložený šance. Jo, nebo se do té šance dostane sám, protože je samozřejmě absolutně excelentní fotbalista, takže uvidíme, no, jako City bude muset hrát hrozně zodpovědný fotbal, jo, nesmí ztrácet míče za žádnou cenu, protože jakmile tam někdo propadne, jo, nebo ztratí míč v nebezpečný pozici, tak to může být jako katastrofální naprosto. Uh-huh. Takže obává se hlavně ty individuální kvality Mbappého a Neymara? Samozřejmě, já se třeba, co se týče zálohy, já třeba vůbec jako nemám nějaké jako obavy ze zálohy jako PSG, jo. Podle mě City má v záloze má jasnou převahu, podle mě, jo, jako tam se toho nebojím. Tam jde spíš o to, že jakmile se Neymar dostane jakoukoliv šanci se prosadit, tak on to prostě udělá. On se prostě dokáže dostat přes jedno, přes dva hráče, posunout míč na Mbappého, ten to propálí jako a jako chytej Mbappého, jako jo, takže nevím, mm-hmm. Jako hrozně se bojím tady těch dvou, no. A na druhou stranu, jako třeba Ruben vymaže oba dva, no, jako třeba bude mít dobrý den. Mm-hmm. A možno, kade vedie podle teba cesta, cesto PSG, cez krajných bekov, cez právě cestu zálohu, která je taká bojovnější, ale technicky nie je až tak vyspela? Já si myslím, že právě přes beky by to mohlo jít, protože jak říkám, Kimpembe a Marquinhos, teda nevím, jestli jsou oba dva ready na semifinále, já teď nevím, jakou mají Marotku, jakoby PSG. Marquinhos se už vrátí. Ale pokud bude hrát Kimpembe a Marquinhos, tak tam se obávám, že to přesně asi moc úplně nepůjde, protože ty jsou fakt skvělí. A nevybavuju si žádný kvalitní, jakože backy v PSG, jako já vím, že oni tam mají toho Bernáta, který mám pocit, že je zraněný. A pak vím, že tam je, myslím, že Florenzi, a ten nevím, jak hraje. A takže jako tam by to teoreticky mohlo jít. Hraje dobře? Jo, a jakože v pohodě hraje, no. Ale jako není to nic extra prostě. Jako je to akceptovatelný, že konečně tam mají beka, který není jakože, není tam kere. Hej, víš co? Který, dobrý, jako by... Ale skoro taky ofenzivnější. Už by jsem se nebal povedat, že taký wingback. Mm-hmm. Tak myslím, že právě i toho wingbacka hrával v AS Rím, ak sa nemýlim. Čiže môžeme očakávať dominantný futbal od City, podľa teba, no a možno cez tých bekov by to mohlo ísť a uvidíme, ako tá obrana proti tomu Mbappému a Neymarovi. Luky, Tíč, nejaká silná stránka možno City, respektíve, aký očakávaš priebeh, že tak čo bude dôležité? Průběh je jasný, jako, průběh je podľa mňa úplne jasný, tam jako City bude dominovať, tam není o čem. To jako v momentě, kdy Paříž by měla větší držení míče než City, tak ty vole, jako, to je podle mě totálně nepředstavitelná věc, jako, nereální úplně. Ale bude se čekat na ty protiútoky a tam bude hrozně důležitý, jak Paříž dostane míč k Neymarovi. To podle mě rozhodne dvojzápas. Pokud dokážou dostat pravidelně několikrát za zápas míč k Neymarovi, a jak říkal Liam, tak já úplně souhlasím s tím, že Neymar na desíce je boží. Je boží. Nespomaluje tu hru tolik jako na levém křídle, kde to tam motá a skáče tam z jedné nohy na druhou jak Klokan. Ale Klokan skáče z nohy na nohu? No jo, Klokan skáče tak, kam chce. Okay. Česku ano. Ale český Klokan. Český Klokan. No, ale právě on, když je uprostřed, tak on to dokáže brutálně zrychlit. On tam dá jedny housle na jednou... prostě tam propadnou dva hráči a dokáže to tam hrozně, hrozně moc zrychlit, má výbornou finální přihrávku a zároveň dokáže sám zakončit.
Takže já si myslím, že pro tu přechodovou fázi bude hrozně klíčový Neymar. Tam to bude o tom získat míč a okamžitě to spát buď dlouhý pas na Mbappého za obranu a uteč, a nebo v lepším případě pas, předfinální pas na Neymara a ten, aby už se tam buď individuálně prosadil, anebo ještě hledal Mbappého. No. A to za mě bude úplně rozhodující. Tam další důležitá věc bude, City bude velmi vysoko napadat. A záloha Paříže s míčem na noze, to je hrozný pain. Takže tam to bude o tom nestrácet prostě míče při tom napadání. A to nebude vůbec sranda, protože City fakt napadají, no prostě napadají, jo, hodně hladově, hodně vysoko. Mm. A bude to tam za mě i hodně na dvojici Marquinhos, Kimpembe. A vůbec bych se nebál ani tak trochu částečně vypojit tu zálohu, ať radši hraje s míčem jenom pár EDS ze zálohy. A prostě spát ty míče co nejdřív na Neymara. Prosím? Mm. Že dlouhé lopty? No, ne dlouhý lopty, ale spíš v momentě, kdy oni budou jakoby, kdy City bude napadat, tak buď jedna varianta jsou ty dlouhý míče, ale ne na hlavu, ale do prostoru pro Mbappého, který si tam zběhne a on tam bude vždycky dřív jak stopeři. No a potom druhá varianta, prostě tvrdý průnikový přihrávky, ale ne do hlavy, ale do nohy Neymarovi. Mm-hmm. A ten už se tam potom dokáže potom individuálně prosadit, i kdyby měl být proti dvou. Liam, ještě nedá se mi ještě opýtat jednu otázku. Je dost možné, že se nám akože na ihrisku vyskytne súboj neobratný Rodri versus Neymar? Nemôže byť toto veľký problém? To je otázka číslo jedna. A druhá otázka, ako obrana City na tom rýchlostne, napríklad v porovnaní s Bapem? Či ho dokážu chytať rýchlostne? Tak Stones jako, alebo Diaz. Jako souboj Neymar Rodri bych si opravdu asi užil, no, to by muselo, to bude opravdu nádhera. Ale jako na druhou stranu musíme říct, že jakoby City momentálně už nehraje, že tam je Rodri sám, jo. K němu se vždycky někdo stahuje a jsou tam vždycky dva, jo, nejčastěji z Cancelo. Jo, a to jako neříkám, že by Neymar byl jakoby, že když na něj jdou dva, že by jako si ani nepísknul, jako on je schopný jakoby přehrát klidně tři jako hráče zároveň. Ale jako, myslím si, že by to pro něj už mohlo být těžší, jo, když tam kolem něj bude lítat skoro dvoumetrovej Rodri a až by hbitej Cancelo, jo. Takže, nevím, no, jako bojím se toho hodně, ale jako tím stylem, jakým my dneska hrajeme, že tam Rodri není sám oproti těm minulým rokům, kdy tam prostě jako byl sám a byl absolutně ztracený, jako. To bylo jako, když hodíte neplavce do vody a plav, jo, jako ten se absolutně ztrácel, jako ve středu hřiště. Ale myslím si, že dneska by to nemusel být zase takový problém, když se k němu prostě bude ale někdo stahovat, jo. Takže tam, jako pokud tam budou dva, tak by to mělo být v pořádku. A jenom, jaká byla ta druhá otázka, prosím? Rychlostný souboj Mbappé versus stopery City. Mají na toho chytať? No, tak jako mě by vzal, já bych chtěl hrozně vidět stopera, který by chytnul ve sprintu Mbappého, jo. Takový Tuan Zebe. Jako, to je spomínek. Tuan Zebe ho chytil ho, viděli jsme to v jako, fázi Ligy mistrů. Jako Ruben ho taky chytil, když se podíváte na sestřih vlastně zápasu Portugalsko-Francie, tak on ho tam taky asi dvakrát chytil, jo. Ale jako, Portugalsko má větší motivaci. Jako, jasně. Ale jako Ruben je sice rychle, jo, on sice nevypadá, on vypadá jako takový kolohnát, jako velký, jo, že se neumí hejbnout, jo, ale jako on je rychlej docela, jako Ruben. Ale samozřejmě, jako pokud dostane Mbappé jako míč za obranu do sprintu, tak jako můžou být kluci jako sebe rychlejší, ale nechytnou ho, jako. Takže tam jako jediný, jak prostě vynulovat Mbappého, bejt u toho míče dřív než on. Prostě bejt u toho míče dřív než on, vůbec ho nepustit k míči, protože jakmile dostane Mbappé míč do sprintu od Neymara, tak kluci nemají šanci. Mm-hmm. Takže nejsou Tuan Zebe, jinými slovami. musím trošičku podripnout. Pali, aký je tvoj pohľad na Manchester City? Že ako ich vnímaš ako supera? Akože asi si stále radšej samozrejme Borussiu Dortmund, to je asi jasné, ale ako ich vnímaš ako tým kvalitatívne? Tak hlavne vedľa Bayernu na prvom mieste momentálne, čo sa týka kvality. A možno Paríž tam trošku už vstúpa trochu. Ale City má plná kvalitu aj v tom záložnom týme o dosť vyššiu ako Paríž.
A čo sa týka tohto zápasu ďalšieho, tak sa teším. Bude to veľmi vyrovnané. Bude to iné podľa mňa, to som chcel ešte doplniť, že bude možno inak vyzerať ten zápas ako s Bayernom, lebo... Myslíš, že Paríž nebude až tak brániť? Lebo to som chcel povedať, že Verratti by mal byť späť. Dúfam, že nebude žiadny COVID, žiadne zranenie zas. Prvních 20 minút. A podľa mňa záloha Verratti Paredes by mohla viac fungovať, viac by si vedeli podržať. Samozrejme, City furt bude dominovať tie zálohe, ale myslím si, že nebude to až tak dominantné, ako proti Bayernu. A v čom možno je podľa teba PSG lepšie ako Manchester City? Lepšie? Možno neviem, keď idem zo spodu, napríklad obrana, podľa mňa vynikajúce z oboch strán, tam by som ťažko hodnotil. Záloha, to by som dal City. Tam si zaslúžia, či už De Bruyne alebo Gundogan, ako má sezónu. To ako ťažko povedať, že Paríž má lepšiu. Ale útok by som sa nebal povedať, že Paríž má niečo lepší, keď sú všetci zdraví, keď je Neymar zdravý, keď je Mbappé zdravý. Icardi má celkom dobrú formu, možno on sa objaví, ale napríklad aj Di Maria. Di Maria má posledné zápasy veľmi slušné. To som veľmi rád aj za neho. Takže útok na strane PSG. Ako je to ťažko povedať, lebo samozrejme City má tiež kvality obrovské. Ale povedal by som. Ako za mňa je to jednoznačné pre PSG. Áno, povedal by som. Ale tak s rešpektom, samozrejme. No, určite áno. Luky? Útok pre PSG jednoznačne? No jasne, tak samozrejme. Jako Kevin je sice výborný útočník, skvěle tam zabíhá. Za aj Bernardovi obranu. To ide vynikajúce na tom hrote. I Bernardovi. Věřím, a Fodenovi na krydle tiež. Jo, i Sterlingovi to tam šlo skvěle. Ale furt je Neymar o něco jako lepší zakončovatel než De Bruyne, i když mu nechci křivdit. Ne, útok jasně Paříž, jako určitě. To jako, že... Otázka, co bereš jako útok, samozřejmě City tam, mají tam Maréze zprava, mají tam Fodena zleva, Bernardo většinou hraje v tom útoku, motají se tam tak nějak on s Kevinem, takže to je taky jako diskutabilní, ale jako i tak ten útok Paříž jako Neymar Mbappé je podle mě jako úplně nejlepší na světě, takže tomu nemůže konkurovat jako vůbec nikdo. OK. Ďalej, čo som sa tu ešte neopýtal, teraz ani neviem. Ešte som sa opýtať, že Pali načrtol záloha Verratti Paredes, že by mohla byť iná ako Gana, Danilo a podobne. Myslí si, že má PSG šancu, ako povedal Pali, že už by k lepší na lopte, keď sa títo dvaja vrátia? Neviežim tomu. Byl bych rád, ale překvapilo by mě to, nevěřím tomu. Za mě určitě by měl hrát Gana Paredes, to je jasný, ty dva musí hrát. Teďka otázka, kdo bude hrát s nima, jestli tam bude Danilo jako třetí stoper. Upřímně v tomhle zápase by mi ani nevadil Danilo, jako, protože je jasný, že se bude bránit. Mm-hmm. A u Herrery mám strach, že se nechá vyloučit, protože on je magor. A zbývá tam Verratti, no já nevím, já jsem pro, aby Verratti tam šel v momentě, kdy Paříž třeba bude prohrávat nebo něco takového, ale já mu úplně, nevím ani vlastně, jakou má formu, já jsem ho 3 roky neviděl pořádně hrát, vždycky, když se koukám na Paříž, tak nehraje, je zraněný nebo sedí nebo něco, takže já osobně asi bych akceptoval tu sílu City. A to, že tam by v záloze nastoupil Verratti, tak podle mě nic nezmění na tom, že City bude jako suverénně dominovat na loptě. To jako, že podle mě na tom se nic jako nezmění, ať už tam bude Verratti nebo tam nebude. Takže já bych se ani nebál akceptovat tu sílu City a jít tam s trojicí Danilo, Gana, Paredes. OK. Prostě jakoby a potom samozřejmě Di Maria s nima. Mm-hmm. Že mohli se ke na lavička. Jo, já bych osobně šel s Di Mariou, prostě šel bych s tou defenzivnější variantou, samozřejmě v druhém zápase můžeš přijít i s jinou variantou a tak dále, ale osobně bych šel asi takhle a využil bych těch protiútoků, protože tam si myslím, že si ty budou mít problémy. Stones není nejrychlejší, Rodri není nejrychlejší, takže tam ten prostor bude v té přechodové jako fázi, no. Takže uvidíme.
Pále, čo sa týka zranení, ako je na tom PSG? Všetci sú fit, alebo bude niekto chýbať, respektíve ako veľmi budú chýbať, ak niekto bude chýbať? Tak Bernat chýba už celú sezónu, ale zase na druhú stranu Diallo celkom pekne. Nie je to kreatívny, ofenzívny hráč, ale v defenzíve si spraví svoje. A potom Markyňa sa vracia, to je super, ten by mal byť fit. Inak, koho som zabudol? Verratti, Di Maria, to ma zaujíma. No, tí už trénujú spolu. Okay. Čiže mali by byť fit všetci okrem Bernata, čo tak rozmýšľam. Čiže inak dobré, dobré. Z tejto stránky. Keby máš vybrať nejaký... OK, poď Luky. No, poď, doptej sa na to. Ja som sa opýtať, že akože nejaký hráč z aktuálne najlepšou formou, potom som si povedal, že je tam Neymar Mbappé, že to asi nemá veľmi nejaký zmysel, ale že možno koho by si ešte iného pali vyzdvihol z týmu, čo týka okrem Neymara s Mbappé. Tak keď to napríklad zoberiem z tej stránky, že doma najviac prekvapil, tak Danilo. Danilo ma dosť prekvapil. Hlavne na tom stopérovi, že uhrá si svoje, je poctivý hráč veľmi. Ale napríklad aj Di Maria. Di Maria má už druhú sezónu fakt super. Čiže týchto dvoch by som tak vyzdvihol. Luky, niečo si chcel? Či ideme ďalej? Jo, co som hlavne chcel, tak hlavne si přeju, aby nehral Icardi. To je asi moje největší přání, protože v momentě, kdy bude hrát Icardi, tak přesně se stane to, že tam Mbappého nebo Neymara budou posílat někam na wingbacka, kde se bude bránit, kde tam bude se stahovat, a to je to nejhorší, co by se Paříži mohlo stát. Navíc Icardi je pomalej, nepoužitelný do kombinace. Takže na protiútokový fotbal prostě Icardi no chance. 100% když se bude střídat, tak hrát Moise Keena. A Icardi klidně ten závaz může rozhodnout, jo? Ale v momentě, kdy Paříž bude tlačit a bude potřeba dát gola, tak dává smysl tam dát Icardiho. Ale v momentě, kdy chceš hrát na protiútoky, tak ne, prosím, jenom ne s Icardim. A to je jediný asi moje největší přání, co nechce, aby se stalo v Paříži. Aby nehrál Icardi, no. A věřím potom, že on klidně to může rozhodnout, víš? Že on, když tam půjde z lavičky, tak já věřím tomu, že on v závěru klidně ten gol může dát a může poslat Paříž dál. Protože může být na závěre nějaký tlak, taký ten klasický závěr zápasu. Icardi má výborný, 16 výborný. Souhlas, on je výborný zakončovatel, má výborný pohyb bez míče, je to zabiják prostě. U něj ví, že ty góly bude dávat, ale na protiútoky potřebuješ tam trošku něco jiného a potřebuješ fresh Neymara s Mbappem, to je naprosto jako klíčový. Dobré, pojďme teda na další zápas. Real Chelsea, Matěj, opět začínám tebou. Aký je tvoj pohľad na toho súpera Chelsea? Spokojný, nespokojný s losom a možno ako ich vnímaš ako tým v tejto sezóne? Som rád, že si na mne nezabudol. No. Nie, to si. Nie, srandujem. Ale vravil som pri tom lose, že veľmi dobrý los, čo sme sa zhodli aj s Marekom. Šance sú vyrovnané, si myslím. A čo povedať Chelsea, akože Chelsea až na tú prehru s West Bromwichom, ktorú tu ešte párkrát si spomenieme dneska. Nie, tak má tiež dobrú formu a už len to, že vyradila City teraz vlastne v pohári, tak hovorí o nejakej tej kvalite týmu. A myslím si, že určite to nebude ľahký super, tie šance sú 50-50. A ako som vravel, bude záležať o to, že kto nastúpi, ale takisto bude záležať, kto nastúpi zo strany Chelsea. A ja sa úprimne, ak mám teda povedať, že čo sa obávam v úvodzovkách, tak to je, že Timo Werner konečne strelí gól v Lige majstrov bez penalty. A To sa nestane, to sa nemusíš. Ja, ale taký hráč ako, neviem teraz, či Žiru je zranený, alebo môže hrať. Neviem, Marek, môže. Nebol som si istý. Tak presne to je hráč, ktorý ten zápas teoreticky tiež môže rozhodnúť. Žirut, nožnice zo 16-ky, 1-0. Hlavne, ak nebude hrať Ramos, lebo ako poznáme, Ramos má taký jeden chmat, taký čisto futbalový na rameno. Čiže vtedy Žirut nerozhodne. Ale ak vieš, môže sa stať, že tam bude Nacho a so Žirutom a nepodceňujem Nacho, ale proste si myslím, že Real akože v tej defenzíve bude pracovať dobre, ale nejaký ten jeden center môže byť taký rozhodujúci, takže to je moja obava hlavne, čo sa týka Chelsea smerom dopredu.
a smerom dozadu nemáš obavy z toho, že tá nekreativita Realu Madrid proste utrpí voči tak skvele organizovanej Chelsea, pretože Chelsea fakt pod Tuchelom išla defenzívne brutálne nahor proti tomu nekreatívny Real Madrid. Chcel som sa teda dostať aj k tej druhej stránke, ale no takto, zase nebudeme spochybňovať kvality Chelsea v defenzíve, ale zase si myslím, že Real má typy, ktoré raz za čas odohrajú dobrý zápas, ako Vinicius, alebo možno Hazardovi vyjde jedna kľúčka, bude možno o to viac nahecovaný, že hra proti Chelsea, mal by sa vrátiť teda. Takže ja si myslím, že určite to nebude také, že Real si bude robiť zobranou Chelsea, čo chce, ale myslím si, že Real má proste hráčov, ktorí vedia správny čas sa hecnúť, spraviť nejaký ten pohyb. Lepšie tam, vieš, futbal rozhodujú sekundičky, mikrosekundičky, takže ja si myslím, že také momenty sa vyskytnú a vyskytnú sa šance Reálu. A ako som vravil o Žirudovi, tak to isté môže byť na druhej strane, Karimovi, Benzemovi, nikto asi nepochybuje momentálne. A dosť mám mrzí, že o ňom takto takedy pochyboval, keďže tá jeho úloha bola asi trošku iná pri Ronaldovi. Ale vravím, akože určite to bude ťažké dostať sa cez defenzívu Chelsea, ale ja si myslím, že tam budú rozhodovať práve takéto detaily, že jeden súboj prehratý a razom z toho môže byť víťazný gól, takže o tom to je, práve tie vyrovnané zápasy rozhodujú tie najmenšie detaily, takže ťažko hovoriť, čo môže rozhodnúť, ale určite nejaké individuálne chyby iba. Nemyslím si, že teraz sa zosýpa jedna či druhá defenzíva, ale proste ak pre individuálna chyba, tak tam môže stať dvojzápas a reálne teraz keď na tým uvažujem, tak ten dvojzápas môže rozhodnúť jeden gól. Za mňa je to taktiež veľmi akože reálny scenár. Ešte taká otázka, že v čom vidíš taký ten takú hlavnú výhodu Realu Madrid oproti Chelsea, že v čom Real je lepší ako Chelsea, respektíve nemusí to byť vyslovene útok, obrana, ale možno aj práve tie skúsenosti a tieto veci. To som chcel povedať, Zidane nech je aký chce, ale v semifinále Ligy majstrov nechcem povedať, že je najlepší z tých trénerov, ale určite má viac skúseností ako Tuchel. Ako hovoria za neho tituly, ale predsa len tam Guardiola, hej, nebudem ho spochybňovať, že bieda čo vymyslieť. My ho spochybňujeme v pohode. Ako vravel Lajem, bieda čo vymyslieť, kto vie, komu to prospeje, či City alebo Superovi. Ale Zidane má asi najviac skúseností s tým semifinále a myslím si, že on bude taký najdôležitejší prvok v tom týme a to môže byť najväčšia výhoda. A samozrejme... Guardiola má se spoustu zkušeností v semifinále, jako když vypadával pravidelně. Tak on to zná jaký dobře tam. Pozdravujeme Štěpána do Bayernu Mníchov. Je to tak. Takže Zidane a možno právě ty hráči Benzema, Ramos, Kroos, Modrič. Ak budou teda všetci k dispozícii. Ale ak najviac, čo je výhoda Reálu v semifinále, tak je to Zidane a skrz tých skúseností. Marek, konečne sa dostávaš k slovu aj ty, rovnaké otázky na teba, ako možno vnímaš tú formu Realu Madrid, respektíve celkovo ten Real Madrid ich túto sezónu a potom klasika, že v čom je podľa teba Chelsea lepšia, v čom by mohla Real možno zaskočiť? Tak Real, jak sme říkali, tak i přesto, že sa dosť mluví o tom, jak není forma a to, ten tým nefunguje, tak môžeme vidieť, aký je teď momentálne závod v La Lize, že tam to absolútne není rozhodnutý. Za mě, jak jste říkali, prostě zkušenosti můžou rozhodnout, když se koukneme na soupisku Chelsea, tak kolik z těch kluků má odehranou ligu mistrů. Za mě tam už je tak možná akorát Azpilicueta a Silva, když si tak jako rychle vzpomenu, Žirut, dobře. Ale prostě zkrátka tam jsou kluci, kteří nemají odehráno tolik ligu mistrů na rozdíl od Reálu. Manažer může hrát taky svoji roli. Za mě, co se týče právě síly Reálu, tak budou ty zkušenosti a myslím si, že ofenziva bude dobrá. Tam Benzema určitě bude hrozbou. Co jsem jenom tak, protože samozřejmě stejně určitě jako kluci, tak nesledují tolik druhý týmy. A co jsem koukal na nějaký sestřihy Reálu, tak dost branek padlo právě při přečíslení, což by mohl být klidně problém. Vinicius, Benzema, prostě to by mohla být síla Reálu. Zas na druhou stranu síla naše si myslím, že je teď momentálně právě ta defenzíva, takže si myslím, že bychom se mohli pohlídat. Kanté, Jorginho, nejsem si jistý, jestli se vrátí Kovačič, nebo jak na to momentálně je, zdravotně to bych kecal. Myslím si, že co se týče defenzívy, tak si myslím, že bychom je mohli uhlídat. Zas na druhá věc, ve kterým si myslím, že naše slabina, tak je právě ta ofenzíva, ta koncovka by mohl být problém.
právě doufám, protože Giroud dlouho nehrál, takže to právě budou zápasy, kde zasáhne, protože si myslím, že Havertz, nevím, za mě bych tam viděl Girouda minimálně aspoň jeden zápas, aby ukázal, co v něm je. Myslím si, že by to mohla být taky určitá klíčová ta, jak to samozřejmě Tuchel sestaví. Za mě, jak říkám, zkušenosti můžou rozhodnout, ale ty týmy momentálně jsou v takovém rozpoložení, že fakt jako vsadit si bych asi nedokázal. Prostě, jo, ten zápas může dopadnout, přesně říkal Maťo, prostě je tam kvalita, ale prostě jedna individuální chyba, to rozhodujou prostě vypjaté, prostě kvalitní zápasy, jedna malá chybička, která prostě může vést gólu, jo, špatně uhlídaný hráč, jak Benzema nebo Giroud, a může to být branka, jo, a takovýhle momenty rozhodujou takovýhle zápasy, takže každý tým má něco. Jo, zkrátka. Každý tým má někde své plus, někde své mínus. Nedokázal bych sám rozhodnout, upřímně řečeno, kdo z nich může postoupit. Myslím, že ta šance je u obou dosti stejná. Mm-hmm. Čiže vyzděl by si hlavně tu defenzivní stránku. Je to aj něco, co očekáváš od Chelsea, že budu hrát víc defenzivně a budu se snažit jít možno viacej do breakov, využít tu rychlost týma Wernera například? Jo, určitě může to být, může to tak být, hodně zápasů hrajeme, že držíme hodně balon oproti soupeři, jak to bude proti Realu Madrid je otázkou. Momentálně Werner hraje na křídle, takže těžko říct, jestli půjde na hrot, no, opravdu si nedokážu, pod Tuchelem jsme udělali takovej změn, který snad nikdy žádný manažer v životě neudělal, samozřejmě byl to začátek, jo, prostě Tuchel oťukával si hráče, ale nedokážu sám si představit, jak to Tuchel poskládá, takže jsou to dva zápasy, na každý se můžeme připravit úplně jinak. Uvidíme. Podrypačná otázka, je větší šance, že dá Werner gól, alebo že dá Giroud nožnice zo 16? Tak já bych nepodceňoval, upřímně, tak já bych nepodceňoval nic, jo. Werner přece jenom úplně se mu tolik nedaří, spíš Werner svůj přínos momentálně je asi spíš v asistencích a v získávání penalt a prostě nebo takovýmto způsobem přispívá týmu. Giroud, taky bych ho nepodceňoval, dokáže v důležitých zápasech rozhodnout, toho se jako nebojím. Zase na jednu stranu nehraje tolik, není tolik vytížený, protože momentálně, jak jsem říkal, Tuchel sází poslední zápasy na Haverce. Takže Uvidíme, stát se může cokoliv. Říct, že Werner zrovna proti Reálu prolomí svoje prostě prokletí, který má prostě od doby, co je v Chelsea, je asi na jednu stranu zbožný přání, ale může to být ten tým? Klidně může, to uvidíme. Luky, Marek se trošku vyhol ty odpovědi, že či skôr Giroud zo 16 nožnice, alebo Werner gól, tvoj tip? Werner asistuje a Giroud nožnice. OK. A možno čo očakávaš od tohto zápasu? Nejako celkovo, možno priebeh, možno silná stránka Chelsea, silná stránka Realu? Jako já hlavně očekávám, že to bude hrozně nudný zápas, takže velmi doufám, že mě to překvapí. Že očekáváš nudný futbal? Já si nemyslím, že to bude nějak. Já si myslím, že oba dva týmy prostě budou mít silnou defenzívu a že to nebude nějaká úplná přestřelka, ale velmi rád se budu mýlit, jako velice rád se budu plést a budu rád, když to skončí 4-3 pro Chelsea. Čiže trošku potvrdzuješ slova Matěja, který povedal, že to může být celkovo dvojzápas o jednom góle? Jo, věřím tomu, že to klidně může takhle být, že to klidně může být 0-0, 1-0. A keby si mal nějaké ty silné stránky alebo ty slabé stránky těchto týmů, že čo možno by si vypichol oboch? Jako ty týmy jsou dost podobní, mají prostě silnou defenzívu, kvalitní zálohu, každý trošku jinak, ale mají a ztrácí jakoby v útoku, že tam prakticky za Real dává gol jenom Benzema a nikdo. Vinicius vlastně dal teďka jako dva, takže z něho dělají zase brazilského Ronalda, ale ono to zase přestane, že 3 měsíce nedá góla. Ještě Odriozola. A jo, Odriozola, to je taky velký pán. U Chelsea vidím výhodu právě toho, že mají velkou variabilitu těch ofenzivních hráčů, co Real podle mě jako nemá, nebo dobře, můžeme tam počítat Iska, Asensia a tyhle hráči, který byli 8 let zpátky talenti. Mm-hmm. A teďka furt vlastně jsou v horší pozici, než byli před tím, než jako do Realu vůbec přišli, nebo když tam začínali.
Takže za mě Chelsea má velkou výhodu v tom, že mají různý hráči, který tam můžou poslat. Mají plán B v podobě Žiruda a to je asi důvod, proč jim věřím víc. No. Mm-hmm. Marek, ještě otázka na teba, ak by si mal vypíchnout jiného hráča, který hrá aktuálně v top forme, koho by si vybral? Zpětě, koho bys tak pochválil, tak chcel vypíchnout z toho týmu, že ano, ten to může rozhodnout, ten hrá fakt teraz dobře. Tak za mě prostě hráč sezóny bude rozhodně Mason Mount, protože prostě zkrátka nechci znít jak Lampard, jo, ale prostě je to momentálně nejlepší hráč, je to opravdu talent, myslím si, že jak budoucnost Chelsea, tak Anglie předvádí prostě fantastický výkony, nechci říkat, že je klíčový hráč, ale začíná jim být dost, prostě je znát, když hraje a když nehraje. Určitě budoucí lídr. Za mě momentálně asi vytáhne víc Masona Mounta, za mě tam asi jiný hráč. Je tam víc hráčů, který bych určitě pochválil. Thiago Silva, prostě to je neuvěřitelný, co jsem třeba se doslech, že vlastně celý zápas proti Manchester City hrál s bolestí zad. Prostě, protože už ze začátku měl problém a celý zápas takhle uhrál. Je to prostě bojovník, Kanté. Za mě tam těch hráčů je víc, ale kdybych měl fakt vypíchnout jednoho, tak Mason Mount asi bez debat. Uh-huh, uh-huh. Matěj, ty koho by si vyzdvihl okrem Benzemu? Trošku ti to stěžím. Kdo si mi to stěžil? Tak těž jich je tam viac. Myslím si, že právě toto jsou zápasy, kde bude Casemiro velmi důležitý. Taktiež zápas, kde může být důležitý velmi Kroos, takisto obrancovia. Takže fakt je tam to plno, no. Kto by mohol byť najdôležitejší. Určite defenzívni hráči. Ja by som to možno trošku zmenil, tú odpoveď proti Marekovi, že dám toho defenzívnejšieho hráča. Takže by som povedal Casemira. Mm-hmm. Mm-hmm. OK. Liam, ideme opäť k tebe. Možno tip na priebeh zápasu, respektíve, ak by si si mal tipnúť na výsledok, ako by si to tipoval. Celý dvojzápas. Zvládne to konečne si typu OG do finále, alebo znovu vyhoria. Viem, ťažká otázka, ťažko sa špekuluje, ale fakt tipujeme. Tak jako průběh jasný, že jo, ten už se tady řešil, jako podle mě, jako City bude lepší, bude na balónu, bude si vytvářet šance, otázka je, jestli je konečně začne proměňovat, ale jako ten průběh je podle mě jasný, ale jako říct si, jako výsledek je fakt jako náročný, jo, protože City si může vytvořit 5 šancí a dát z toho jeden gól, PSG může mít 2 protiútoky a dát z toho 3 góly klidně, jo, takže jako Tady typovat je opravdu jako těžký. Já asi teď nebudu nestranný a nechám ze sebe promluvit toho fanouška a já prostě si ty věřím. Já věřím, že je mi jedno jak s kým, ale hlavně ať to ukopou a já jim věřím, že jsou schopní to dát. Pokud odehrajou ty dva zápasy se stejným zápalem a kompaktností jako proti Aston Ville, tak já věřím, že reálně můžou jít do finále úplně v pohodě. Na druhou stranu, jako pokud zase předvedou něco, co předvedli proti Lícu, tak to jako tak sladký úplně nebude, no. Ale já jim věřím, já jim věřím. OK. Pali, tvoj tip na postupujícího, respektive na to, jako to bude vyzerať? To je výstrel do slepa, fakt. Ale tak samozřejmě verím Parížu, že to dají, že tam budou ty góly padať. Skore ti ťažko poviem, možno 3-2. Tak výsledky no. Ne, ale typuješ, že postupí Paríž. Áno, okay. Určite im verím. Luky, ty z tohto dvojzápasu? Yes. Tip na postupujúceho? Viem, že fandíš Parížu, ale za mne ja im reálne věřím víc. Ja věřím tomu, really? Že jo, ja věřím těm protiútokům. Věřím Mbappé. Tipnu si, že Mbappé bude nejlepší strelec z toho dvojzápasu. To je môj človek. Uh-huh. To si říkal som i Haalandovi. Jo, taky kdybyste, taky jakože to mohlo být, že jo. No jo, kdyby vám tam rozhodčí nepíst ten jasný gól. No jasně, už je to tady, jasně. Tam odpískal, tyhle, tak už jste tady končili, vůbec tady nemusel křičet, bo my jsme tady mít normálně fanouška Dortmundu, jak to mělo být, že jo. Já nejradši, jo. No, říkal jsem to o Haalandovi, ale to bylo spíš zbožný přání. Tady podle mě to je, jakoby... Prakticky se jako čeká, jestli bude nejlepší střelec Neymar nebo Mbappé. Kdo z nich dá ty 4 góly v tom dvojzápase.
My sa tešíme už na podcast s Liemom a s Danom, ktorý budeme nahrávať práve po semifinále Ligy majstrov, aby sme sa im vysmiali. No ja sa hlavne teším na stream, že jo. Doufám, že dojde ešte pána odvetu. Matej, tvoj tipy, ak by si si mal vsadiť, ako by si to vsadil na postupujúceho, respektíve na možno na nejaký výsledok, aké to je samozrejme veľmi náročné, skôr na toho postupujúceho? Tak ja ostane verný tomu, čo som hovoril. Jeden gol padne. A toho dá? Na čo? Nie na čo, nie na čo. Rozmýšľam, či Benzema z penalty alebo Vinicius z hry. Benzema z penalty. Jedna nula, ale neviem, tak Benzema má asi najväčšiu šancu. Ale v prospech reálne, áno, že veríš určite, reálne. Ale myslím si, že to reálne takto môže skončiť. Alebo 2-1, ale 1-0. 1-0, hovorím. Marek, budeš iný, alebo budeš stáť za svojím klubom a myslíš si, že to zvládnu? Respektíve typol by si si, že Chelsea postupí? Tak toto poviem trošku. Asi ano. Já si myslím, že tam na jednu stranu může přijít i nějaký, takhle v semifinále asi nemůže přijít nějaký podcenění a myslím si, že Chelsea může překvapit. Budu trošičku si myslet, že ten zápas bude zajímavější, takže si myslím, že padnou tak 2 až 3 branky i v součtu. A si tomu pridal. A... A myslím si... První zápas končí 1-1, druhé 0-0. Já si myslím, že pokud první zápas dopadne 1-0, tak druhý 0-0 nedopadne. Myslím, že jako i beton od dvou čekat nebudeme, že ten zápas bude trošičku zajímavější, i přestože asi souhlasím s Prážou, že to zase nebude nějaký, jak Paříž Bayern 3-2, jo, tomu asi úplně nevěřím. Ale věřím, že se prosadí třeba zase Mount dost... Myslím, že to bude zajímavý, ale určitě budu stejně jako fanoušek prostě každého klubu. Za mě Chelsea může překvapit. Favoritem si myslím, že nemůže nikdo říct, že je jeden nebo druhý klub. Myslím si, že ten zápas bude dost vyrovnaný. Budu rozhodovat detaily, jak jsme říkali, ale za mě Chelsea jako každý fanoušek řeknu prostě svůj klub a nechme se překvapit. Upřímně řečeno se těším na ten zápas, protože fakt jako sadit si bych nedokázal. Ja osobne viac favorizujem Real Madrid a ja vlastne Realu aj v Lige majstrov fandím už teraz o tohto semifinále, čiže... Už dlho nemáš komu fandiť. Real... Mám ešte United fandiť. Ne, kľúci, držme z tej konceptu, ktorý řešíme dneska. Odbáče úplne mimo témy, proste nerozumie. Zrazu my dvaja. Ja si ten scénáš úplne, to bolo naplánované od začiatku, jasne. A ja s tým Tuan Zebem? Profesionalita, kľúci. Keď chcete ísť na podcast o United, tak v útorok nahrávame, môžete prísť kľudne. Ja tu, a tam sa budeme o tom baviť. Ja tu mám akurát otvorený zoznam najvyšších prehier Manchester United. Vinicius si udal 2 góly už tej kričí. No presne tak. Luky, ty, keby si mal tipnúť Real, Chelsea, na koho by si vsadil, že postúpi? Chelsea na góly venku. OK. 1-1 na Realu, 0-0 doma. OK. Teraz som takú záverečnú, dá sa povedať, že úlohu a potom ešte vyberiem nejaké možno 2 otázky od fanúšikov. Liam, keby si mal nakombinovať hráčov PSG a City, ako by si urobil základnú jedenásku? No, je hodne zajímavý. No, kľudne ostatní môžete premýšľať nad svojou dvojicou. No, to je super, že ostatní môžou přemýšľať. Taky si mi to mohl říct dřív, abych si to rozmyslel za tú dobu, co sa... To je ta šikana, vieš? To je ta šikana City fanúšikov, vieš? A môžeme zmeniť to, kto pôjde prvý. Marek vyzerá, že by mohol... Tak nekudne môžem povedať ja svoju, ja som si ju pripravil. V bránke Ederson, pravá obrana Walker, Diaz, Marquinhos, Cancelo, Rodri, Gundo, KDB, Neymar, Mbappé a popravde tu je ten jeden post, na ktorým som mega váhal a neviem koho dať na pravé krídlo, respektíve na hrot, lebo môže tam ísť Mbappé na to pravé krídlo, neviem. Mám tu napísaného na pravom krídle Mahreza, Mbappé na hrote, ale úplne sa tým nestotožňujem, ale fakt neviem koho dať na ten hrot, ako ho dať na to práve krídlo. Že keď dám Bapeho na práve krídlo, tak zase koho dám na hrot. Ako dám tam Bernarda Silvu, Jesusa, ktorý od toho až tak neodohral. Tu som fakt taký trošku na váškach, tak dal som tam Mahreza. No. Čiže... Ale nie som si totoždený s tým pravým krídlom, respektíve útočníkom. Tak som ti to trošku uľahčil, môžeš popremýšľať? Hele, ja klidne asi môžu i druhej. OK, tak poď ty druhý. Dáme Rímovi trošku času. No, hned u golmana nevím. Tam to je jednoduché, Ederson, ne?
Myslíš? To právě na vás jako chytá taky výborně, no. Jako za tuto sezónu. Okay. A dám asi Edersona. Ederson. Okay. Walker, Marquinhos, Diaz, Cancelo. Vůbec to nemám připravený, no, já jdu právě z hlavy, to vymýšlím až teďka celý, takže mi dejte se. Mm. V záloze... Ty vole. Kámo, tam nemáš na tím premýšlet, preboha, v zálohe. Já přemýšlím vůbec, jaký udělám rozestavení, víš? Rodri, jo, vím už, OK. Rodri, Kevin, Foden. OK, bez Gunda, dobré. A v útoku Mbappé, Neymar, Kean. Mojsek je napravo. Respektive v útoku, jo. Mbappé napravo. No, to je jedno, jak už se tam mění místa. Jakoby. Mm-hmm. A dost možná i Neymar jakoby na desíce a v diamantu, prostě můžou se to tam měnit, jakoby jak chtějí. Jasné, jasné, flexibilné. OK, čiže v podstatě skoro rovnaký tým, vymenil si oproti mě Gunda a dal si tam vlastně Moise Kina, já jsem dal toho Mahreza, OK. Já jsem upřím vůbec neposlouchal, jaký máš tým, ale asi jo, teda, OK. OK, děkujem. Liam, máš to premyslené? Jo, tak já jsem si myslel, že bych taky dal Edersona, ale pokud se budeme bavit o aktuální formě, tak bych radši volil Navase, protože co jsem viděl ten zápas s Bayernem, tak Navas byl jako úžasný. Já mám pocit, že i teď byl zvolený dokonce hráčem měsíce jako v Ligue 1. Mm-hmm. Takže jakoby za sezónu bych volil Edersona, ale pokud se budeme bavit jakoby o jakoby současné formě, tak bych bral Navase, pravej back Walker, o stoperská dvojce Marquinhos, Ruben, levej back Cancelo, defenzivní záložník Rodri, Kevin s Gündoganem uprostřed hřiště, levý křídlo Neymar, útok Mbappé. A já bych se možná ani nebal dát na pravý křídlo Fodena. Jelikož je to levák, tak si myslím, že by mu to vůbec nemuselo dělat problémy. Mm-hmm. Že ani Mahreza. Ne, Mahreza určitě ne. Mm-hmm. Já jsem Fodena na křídlo nepremýšlel, lebo já nemám ho tam rád. Já taky ne, ale on tam jako reálně letos hraje fakt dobře. Jako on, to je pravda. On je druhej nejlepší hráč v týmu, co se týče jako... Produktivity. No jasně, góly, asistence, tak on je druhej za Kevinem, jo, a to hraje z křídla, takže... Ako to máš pravdu. To nelíbí máš pravdu, se mi tam, ale asi... reálně tam prostě hraje dobře. To si ma možno presvedčil. To si ma asi aj týmto argumentom presvedčil, že se mi to sice nepáči, že je mi to proti srsti, ale že... OK, tak a já tam zmením nakonec toho Fodena, dúfam, že mi to dovolíte. Pali? Ja tiež sú vlastne s tým Fodenom, popravde. Ale dobré, začnem od spodu. V momentálnej forme na vás, ale som fanúšik Edersona tiež. To je tak na blízko. Aj podľa formy by som povedal. Ale dám na vasa, napravo Walker, to sa nebojím. Stopery Marquinhos a Diaz, ten má dobrú veľmi sezónu. Lavo Joao Cancelo, tuším, hráva na lavo však. To by som tam dal určite za túto sezónu. A trošku by som to zmenil, že dvoch záložníkov, tam by bol Gundogan a De Bruyne, 4-2-3-1. A potom v útoku Neymar na lavo, na hrote Mbappé a Foden napravo. A to som rozmýšľal, že koho dám do stredu. Som, fakt neviem. Možno Fodena do stredu a Di Mariu napravo. To by bolo možno riešenie. Mm. Ale neviem. Mm. To je také, že otázne. Ale tak tu by som to dal ja. Z brucha. Teraz hneď. OK. Matej, ty si mohol premýšľať, tak ako si napremýšľal, čo si dopremýšľal? To... Ale mám podať ja svoju zostavu? A ty chceš ešte premýšľať? Povedz kľudne, kto ja mám zhruba vymyslené. OK, opäť som mal problém s jedným krídelníkom, priznám sa, nevedel som koho. Do bránky Courtois, na pravého beka, vzhľadom na to, že Carvajal bol dlho out, tak som dal Risa Jamesa, stopéry, tu som taký tiež na váškach, pretože majú tí stopéry Chelsea fakt dobrú formu, ale asi zvolím klasiku, dám Ramos Varane, budem taký, že taká špina trošku. Naľavo Mendy, záloha Casemiro, Kroos, Mason Mount. A útok bola za mňa hrozný pain, samozrejme náhrod Benzema.
a krídla, fakt som nevedel. Mám tu napísané, respektíve drbol som tu doslova, že Werner a Vinicius, ale opäť nie som s tým veľmi stotožnený. Možno keď niekto dá nejaký lepší variant, tak sa k nemu prikloním. Luky, ty? Courtois, beru to za celou sezónu, jo? Není to za, jako, dejme tomu poslední formu 2-3 měsíce, protože některý hráči jsou zranění, ale beru to tak za celou sezónu nebo v poslední době. Courtois, Carvajal, Ramos, Thiago, Chilwell, Kovačič, Kante, Ziyech, Mount, Werner, Benzema. Ziyech, Mount, Werner, Benzema. 4-2-3-1. 4-2-3-1. 4-2-3-1. A kto bol? Werner má vlevo. Werner a napravo máš? Ziyecha. A Ziyecha, OK. Matej? Ja som rozmýšľal podobne ako ty, Vilko. Tak Courtois, pravo, presne to som vravil, že Carvajal nehral posledné zápasy, bol zranený. Čiže bola to, ako to bereš, hej? Na jednej strane by som povedal Carvajala, na druhej strane, ak bereš tú poslednú formu posledné mesiace, tak ho tam nemôžeš dať. Ale tak mám tam viac hráčov Reálu, takže pokojne si tam môže zahrať aj James. A stopery Varane, Ramos, akože nepodceňujem stoperov Chelsea, ale proste už len to meno, keď povieš Varane, Ramos oproti ostatným. Ako Thiago Silva je veľký pán, ja mám veľmi rád, ale proste Varane, Ramos vľavo, Mendy. A tiež som to chcel ísť do 4-2-3-1, aj keď možno Mountovi netrafím úplne pozíciu, ale Casemiro je za mňa top defenzívny záložník stále s Kantem. A to som rozmýšľal, že, lebo mám tam troch, hej, Casemiro, Kante a Kroos, takže asi by som vybral podľa toho, že čo by som chcel hrať z nich troch, dvoch. A určite vpredu potom, po prípade sa to môžeme dať 4-3-3, ale mal by musel hrať potom krídlo, a vpredu určite Benzema a je tam potom tá jedna pozícia. Neviem, tak Vinicius nemá celú sezónu formu, Werner nemá celú sezónu formu. No takže práve. Tam sa to ťažko vyberá, hej, takže buď Werner alebo Vinicius, podľa mňa. Marek, ty? Za mňa 4-3-3, brána určite Courtois, tam není asi o ničem. Napravo James, stoperskou dvojici Silva Ramos, nalevo za mňa Chilwell, defenzivní záložník za mě Kante, naprosto asi prostě bez debat. Vedle bych dal Mounta a Krose. Okay. Hrot určitě Benzema a teď je to právě ono, ty křídla. Werner, Vinicius, Werner zješ, Vinicius zješ, fakt nevím, jo. Za mě tam je to fakt takový, možná Werner, Vinicius, no. Asi. Tam fakt jako Werner nemá formu, Vinicius nemá formu, Ziyech za stolik nehrál, tam fakt jako křídla, tam nevěděl bych už mě řečeno. Tam je takový jako výstřel do tmy, no. Čiže Werner, Vini, uzavrieme to? OK. Vyberám také tri otázky, hneď prvú si trošku pozmením. Liam, z tej druhej dvojice, City si už typoval, koho možno typuje, že postupí, respektíve koho by si prial do finále? No, jako já typuju, že postoupí Real, ale přál bych si Chelsea, protože bych si přál anglický finále. Po druhý, jo, prohrát. Jasně. Ne, právě, my jsme vám dali ten FA Cup, aby jste nám potom dali tu Ligu mistrů, víš co, jako. To je pohár za pohár, co si myslíš, že bychom s váma jen tak prohráli, vlastně tě, když jste dostali pětku od West Bromu. Byla tam ta pauza, no, chvíle. Jsem ale rád. Já jsem rád, že se to ještě vzpomíní. OK, Pali, ty, koho by si radšej prial vo finále? Respektíve, koho typuješ ešte aj, tak toto môžeme povedať? Typujem, aj si prajem Real viac, lebo neprajem si Tuchela proti sebe popravde vo finále. Dáva zmysel. Luky, teraz môžem na teba, aby chlapci si to mohli premyslieť. Luky, ty? Typuju a přeju Chelsea. OK, tak veľmi veľa času sme vám nedali na premýšľanie. Matej? City si prajem. OK. Prídu ti ako ľahší super? To sa musím spýtať, alebo prečo? Príde mi to ako Realovi. Super, ktorý by mohol Realu niečo viac sadnúť. OK. A nechceš iba kvôli tomu, že by si zosmiešnil Guardiolu? Nie je to preto, hej? Nie, ja Guardiolu môžem. Nemám nič proti nemu. OK. Marek?
Tak koho možno typuješ, koho by si prijal? Tak za mě City, jak by to dopadlo, už jsme zjistili, že jo. ne, tak když to vezmeme, tak proti Paris Saint-Germain by mohla být určitá výhoda, protože Tuchel, jo, řekněme, hráče zná, mohl by vědět, jak jít proti ním. Proti City taky víme, já si myslím, že jako... Asi Paris Saint-Germain, no. Jak řek, teď nevím, jestli to říkal Lampard nebo Tuchel, Liga mistrů je o to, aby prostě jsme, aby hráli ty nejlepší týmy z různých lig proti sobě a zahrát si po třetí se City. Dal bych Paris Saint-Germain. Mám už hrát ve FA Cupu, to už stačilo. Přesně tak. Mm-hmm. Známe scénář, protože opakovat historii. Netreba jich zahambovat v každé soutěži. Mně se líbila ta historie 6-0 no, proti Chelsea, no, to byla taky pěkná historie. Vždycky to nevíde. No, vždycky ne. No. To je jak ten Bonnie Wilfried, ten taky fandil City. Když tam přestupoval od malá, když byli ve čtvrtý lize. Nebo jo, jsem vždycky tam rád, ten Bonnie. Tak do historie bych nechodil úplně. Mm-hmm. Mám tož takovou jednu otázku. Samozřejmě je to je na velmi dlouhou debatu, ale nedá se mi to nespýtať. Liam, Superliga áno alebo nie? Kľudne to môže trošku aj rozviesť. Je to téma na dlhú debatu, nebudeme tu teraz hodinu keď sa o tej Superlige, ale nejako tak v skrátke tvoj názor a či áno, či nie, nejako to tak zabaľ. Ja chápu smysl Superligy a ja som k ní i docela naklonený, protože lidi asi nepochopili, že ten trh se někam vyvíjí, jo. A dneska už se i za Harryho Maguirea dává 80 milionů, jo. musí to povedať. A vemte si, kolik ty top týmy, když mají štěstí a dostanou se do semifinále, kolik dostanou od UEFA? 80-90 milionů, tak to je jeden Maguire, jo, což jako by úplně nefunguje už dneska, jo. A kolik stojí Haaland? 150, 180? Prostě... Nevím, já chápu Superligu, protože ten trh je úplně někde jinde a těch 80, 10 let zpátky je úplně jiných 80 než dneska. Jo, takže chápu, že ty týmy chtějí ty peníze, chtějí zvýšit zisky, potřebují je, aby mohli okysličovat tým, aby mohli platit vlastně svý hráče, já to naprosto chápu, ale nesouhlasím zase s tím, jak to bylo podané. Prostě oznámit Superligu o půlnoci z neděle na pondělí, aniž by to věděli manažeři, aniž by to věděli hráči, aniž by to věděli fanoušci, není dohraná sezóna. Jo, to je asi důvod, proč to zkrachovalo, protože to přišlo hodně ve špatnou dobu a špatným způsobem, ale jinak si myslím, že Superliga se neskončila. Jo. Podle mě se to akorát odložilo. Jo. Podle mě to dřív nebo později přijde, protože ty kluby, buď UEFA bude muset dávat víc peněz, anebo ty kluby prostě tu Superligu udělají, protože už nebudou mít kam. Oni prostě ty peníze potřebujou. Mm-hmm. Pali, v Superlige PSG nebolo, možno tvoj nějaký názor, respektive si rád, že se do toho PSG nepridalo? Ano, bol som rád. Nepáči sa mi ten projekt vôbec. Ako chápem ho z určitej strany, ale pre futbal to plne nie je dobré. A som rád. Hlavne kvôli s ohľadom na tie malé týmy, alebo prečo? Máš taký negatívny postoj? Áno, z tých malých týmov proste ešte menej peňazí by mali z toho. Nepáči sa mi to vôbec. A práve tie príbehy. Že práve Leicester napríklad, čo vyhrali Premier League. Presne, o to by sme prišli, vieš. Nepáči sa mi to. Mm-hmm. Liam, práve ešte taká podotázka na teba, že tie malé kluby ti nejako nevadia, že by boli z toho vylúčené? Mně to samozřejmě vadí, jo. Samozřejmě, že kdyby se sformovala Superliga, tak ta propast mezi bohatýma a nebo jakoby většíma klubama, malýma klubama by se ještě zvětšila, než je teď. Já s tím souhlasím. Ale jako bohužel žádný projekt jako není jenom dobrý, jo. Jako já si myslím, že buď se bude muset změnit trh a ty hráči budou a ty ceny budou muset jít brutálně dolů, aby to ty týmy zvládly ufinancovat, nebo bude muset UEFA se nějakým stylem reformovat a dávat víc peněz těm klubům, aby si nemuseli formovat tu Superligu, anebo k tomu prostě dojde. Neříkám, že se mi to líbí nebo nelíbí, jenom říkám, že chápu ten pohled a nebudu se divit, pokud k tomu dojde. Mm-hmm. Já mám úplně rovnaký názor. Já taky, úplně na 100%. Úplně to sdělám. O tom jsme se s Luky dneska bavili vlastně aj do obedu, do rozkecána, tej Superlige, že mince má vždycky dvě strany. Matěj, otázka na teba ohledom Superligy. Já tiež to poviem krátko, lebo je to fakt na dlouhou debatu.
Súhlasím s tým vaším názorom, akože úplne chápem, prečo to tie kluby chcú, ale nebolo by to fér a nebol by to dobrý nápad celkovo pre tie menšie kluby. Akože on by to išlo ruka v ruke, tu sa bavíme o nejakých vysokých sumách za hráčov, čo chce kúpiť, čo chcú kúpiť tieto top kluby, ale si zober, že čo by, aký by to mal dopad na tie menšie kluby a to nevravím len o West Ham a teda nechcem raziť West Ham, alebo proste o tímoch z Premier League, ktoré by ju nehrali, o tímoch z La Ligy, ktoré by ju nehrali, ale o všetkých tímoch, druhej lige, tretej a tak ďalej a tak ďalej. Aký by to malo dopad možno na mladých hráčov, že či by bol potom ešte záujem, vieš, či by stále tie kluby boli schopné vychovávať nejakých hráčov, že tam reálne podľa mňa hrozí, akože to je z nejakého ekonomického hľadiska v priebehu niekoľkých rokov a reálne hrozí, že niektoré kluby skrz tohto by mohli reálne zaniknúť. Mm-hmm. Čiže ale to je na strašne dlho, hej, ako sa ja na to pozerám, ale skôr z tohto ekonomického hľadiska sa pozerám, že OK, pomohli by sme niektorým klubom, že hrali by tú svoju ligu vysnívanú a kupovali by Haalanda za 300 miliónov alebo Mbappého, ale na druhej strane sú kluby, ktoré by proste skončili, hráči, ktorí by nikdy nemohli ukázať, že sú dobrí a tak ďalej. Hej. Ale je to fakt na dlhú debatu. Ale nesúhlasím mm-hmm. s tým nápadom, akože vôbec sa mi nepáči. Nech to je tak, ako to je. Marek, to isté na teba. Čo ty a Superliga a to prezentovanie, účasť Chelsea bola potvrdená? Tak pokud víme, tak vlastne Chelsea a City, jestli říkám správne, to měl jen když tak opraví, tak vlastne byly dva týmy, ktorí do toho nechtěli úplne jít. Ale išli. Ale išli, no tak jasne, protože vlastne Abrahamovič se bál toho, že bude za ostatníma týmama, což na jednu stranu chápu v tomhle tom úhlu pohledu. Je tam víc faktorů, proč se mi to nelíbilo. Samozřejmě, proč se těšíme na Ligu mistrů. Hrajou nejlepší kluby proti sobě prostě, jo? Což by nám v podstatě přinesla Superliga, souhlas, prostě každý týden prostě mít obrovský zápas, úžasný. Jo? Na jednu stranu, my, já a Liam z Premier League tohoto známe, protože tam fakt každý zápas může dopadnout úplně jakkoliv. Tam tě vycvakne Leeds klidně. I West Bromwich, jo, haha, ale prostě zkrátka, pak tu máme třeba Bayern a to je Bayern Liga. Dortmund, Lipsko, OK, Glambach, Leverkusen asi už ne, Real, prostě Španělsko si tam taky jede svoje, Paris Saint-Germain taky jede svoje, takže akorát my z Premier League tak asi tak nějak známe, co to je hrát prostě proti těžkým klubům, ať je to jakýkoliv klub, ať je to ze spodu, ze středu nebo z vrchu tabulky, může klidně vyhrát, prohrát. Takže z této strany je to určitě zajímavý, ta finanční stránka, já vím, že je těžký asi to říkat takhle, když my jsme teďka třeba utratili takový peníze v létě, ale proč třeba u nás to jde a u jiných týmů to nejde, já si myslím, že to je zase o ekonomice a politice toho týmu, máme tu prostě týmy, které jsou nevěřitelně zadlužený a teď nechci úplně nějak jakoby ukazovat nebo něco, ale třeba nechápu, já vím, že to jsou spekulace, ale proč Alabově je nabízený 400k týdně? Když jsou takovýhle problémy finanční, tomu třeba absolutně nerozumím. Mluví se o tom, jak prostě chce zachránit fotbal a já nevím co všechno a že nejsou finance a potom se tady nabízejí takovýhle finance. Myslím si, že nad tímhle je taky trošičku otázka se zamyslet. A pak rozhodně, a to je prostě to největší, proč ne, ty malý kluby. Prostě proč tam nebyl pozvaný třeba například Ajax, který prostě v lize mistrů je furt tam je. A takovýhle klubů je prostě víc, který se neustále účastní prostě ligy mistrů. Patří mezi ty největší kluby, atlety, řekněme, nechci říct, že samozvaný, jo, jsou to největší kluby, tak si udělají svoji ligu a zbytek nazdar, jo, prostě tohle to je podle mě špatně, jo. Je to udělané prostě pro všechny a ta věc se mi na tom asi nejvíc nelíbí, prostě ty menší kluby prostě, že by z toho byly vyhozený. Chápem určitě, aj tento pohled samozřejmě je tam veľa pravdy. Súhlasím aj s pohľadom Liema, Lukášovým a tak ďalej a tak ďalej. Lebo to boli všetko otázky. Ja už tiež nemám nič, Luky, tak neviem, či ja ty možná ešte úplne ako na záver, jenom sa vrátim ešte tady k tomu, že třeba my sme tohle řešili ako v rozkecánu, snad ty vole hodinu. A třeba môj největší point, proč mě vadí ako Liga mistrů. Tak já jsem ani Vilko jsme ani neřekli, že jsme vyloženě pro tu Superligu, protože jak už tady zaznělo, má spoustu jako negativ. Ale na druhou stranu, co mě nejvíc vadí, tak je rozdělování peněz UEFA. Protože více jak 60% jde prostě nějakým dětkům, co ty vole, no někam, prostě těmhle dětkům, který pravidelně mají korupční aféry. A to je furt, a je úplně jedno, kdo tam je, ale non-stop mají korupční aféry
a ty prachy se rozdělují z víc než poloviny těmhle lidem. A to, co mně se nejvíc líbilo na Superlize, tak bylo, že ty prachy jdou primárně do fotbalu, jdou primárně do klubů a nejdou na to, aby si tyhle prostě mecenášové tam stavili nový baráky a tak dále. A těch problémů je jakoby spoustu, že trošku jenom v rychlosti, já do toho nechci úplně zabíhat, ale i my jsme tam řešili i trest pro Kudelu, že to je prostě celý jenom politika. Je to jenom politika, protože UEFA chce vypadat dobře. Kdyby všakně zmlátili Messiho, tak se z toho všichni poserou úplně. Ale byl to Kudela, který nikoho jako v uvozovkách ve světovým měřítku nezajímá. A UEFA jsou politici. To je prostě politická, lomeno mafiánská organizace. To je ve finále to stejný. Takže prostě, a to jsou věci, které mě se nelíbí, že se peníze nalejvají jako těmhle lidem. To je třeba můj jako největší problém s tímhle jako celým. A plus, jo, že právě ukazuje se tady na různé věci a pak UEFA, FIFA, pro mě to je plus minus stejný a tady jak získal Katar mistrovství světa. Samozřejmě, že to byly úplatky, není možné, aby to bylo jinak. Kolik, Vilko, ty jsi měl i statistiku, kolik tam umírá měsíčně lidí na těch stadionech, že vysloveně umírají, že jsou přepracované. Tři lidi denně umírají. Každý mu to je úplně uprdele. Média to neřeší, protože za to podle mě dostali zaplaceno, aby to neřešili prostě. Protože, a nebo to nemůžou řešit skrz to, že prostě nechci šít proti mafiánský lomeno politický organizaci. A tohle jsou všechno prostě obrovský problémy, který byly za mě důvod, proč jsem nebyl vysloveně jako proti. A myslím si, že neměl by tady být takovýhle totální monopol, jako je UEFA, který před, dejme tomu, 10-15 lety dával stejně peněz, jako dává teď. Všechno se zvyšuje. Úplně všechno. Ale peníze za Ligu mistrů zůstávají furt stejný. A že by byly ty zisky stejný. Každoročně Liga mistrů vydává víc. A ještě od roku, kluby, taky doplním, od roku 2021 má prisk prerozdělení financí, má vzniknuté tretia konfederačná súťaž, alebo ako sa volá. A peniaze práve, že mali ešte, čo som aspoň ja čítal z tých mojich zdrojov, ktoré beriem ako seriózne, zase nečítam úplné hovadiny, tak bolo, že vlastne peniaze by mali ešte ubudnúť. Respektíve, akože nemalo by dôjsť k výraznému navýšeniu, tak toto poviem. A práve, a co to je, ako, co je odpoveď tým veľkým klubom? Ja úplne chápu tú starost o tie menší kluby. Ja, ty vole, miluju príbeh slávy. To bolo úplne akože úžasný. Proste to, co sa teďka deje ako v evropských pohárech, akoby ze sláví. Ale nebo Ajax v Lize mistrů, Porto v Lize mistrů, ale zase, proč na tu Ligu mistrů koukáme, tak je kvůli těm velkým klubům. Kdyby to Porto hrálo s Atalantou, tak to nikoho nezajímá, nebo ten Ajax. Ale je to kvůli tomu, že my koukáme kvůli těm, nebo hlavně kvůli těm velkým klubům a těm velkým klubům se vůbec nevychází vstříc. Velký kluby chtěli víc peněz a co se udělalo? Udělala se třetí soutěž. Už Evropská liga nikoho nezajímá. Teď já faním United ani se na ty zápasy nedívám. To je úplně vohovně, to nikoho nezajímá reálně. Ta Evropská liga je prostě pro ty menší týmy. Jediný důvod, proč někoho zajímá Evropská liga, je, že můžou postoupit do Ligy mistrů. Pokud to jsou velký kluby v ambicích hrát Ligu mistrů. Jinak upřímně, my jsme vyhráli Evropskou ligu jako United, mě to bylo úplně jedno. Jakože to je jak když vyhraješ ligový pohár pro mě. FA Cup má pro mě větší cenu než Evropská liga. Jako. A vem si, že teďka se udělá další soutěž, která bude ještě míň zajímavá. Dřív už byl takovýhle nějaký, já nevím, jak se to jmenovalo. Inter Toto Cup. Inter Toto Cup. No, a taky to vůbec nikoho nezajímalo, že jo. To je jako, takže právě prostě mě tohle byla jenom věc. Já jsem tohle všechno už říkal jako v rozkecánu, ale jenom tady jsem to chtěl ještě jako doplnit, že zase, ale bylo to hrozně špatně podaný, co se týče PR. To se týče PR, to bylo hrozně špatně podaný a z média to otočili, že bohatý versus chudý a jdem tady zachraňovat fotbal. Jediný, co zachránili, tak byly peněženky dětku z UEFA. To je jediný, co zachránili, takže to je tak. Mm-hmm. Klidně, chlapci, keď chcete, můžete nějakou ale Lukáša klidně, doplnit, můžete, alebo něco, že klidně. Jako určitě, ta nejlepší věc, co z tohto vyšla, bylo právě ten tlak na UEFA. Ale tak uvidíme, čo z toho bude. Či sa s tým niečo fakt no, začne robiť. Tlak na UEFA sice byl, ale co z toho UEFA udělala? Jako reformovala se tím způsobem, že zvýšila počet klubů. Jo? A udělala novou soutěž. Takže ona sice byl tam ten tlak, UEFA se reformovala, ale reformovala se úplně jiným směrem, než ty kluby chtěli. Jo? Takže to rebal ještě, no. To je ještě horší, než to takže bylo. Takže jako, jo, oni prostě chtějí méně zápasů, víc peněz. Jo, ale oni místo toho udělají další soutěž, čili míň peněz a ještě přibudou zápasy.
a jakoby kluby, jo, takže jako nevím, jako co tady tím UEFA sledovala, ale jako jestli chtěli jako nějak přistoupit na podmínky velkých klubů, tak to udělali, ale úplně špatně. Připomínám ten formát 36 týmov od roku 2024, 5 zápasov doma, 5 zápasov vonku, potom sa to zoradí do jednej veľkej tabulky od 1 po 36, 8 týmov postupí priamo do štvrťfinále, zvyšných 16 týmov, 8 teda nepostupí, zvyšných 16 týmov si to rozdá, čiže 9 s 24, ak teraz dobre rátam, no. Bude dvojzápas, postupia 8 a tí 8 sa pridajú k tým 8, ktorí už postúpili. Vznikne 8 finále, štvrťfinále, semifinále a finále na jeden zápas. Jenom otázka, jakoby ještě také na vás. Sledovali jste ve skupinové fázi Ligy mistrů jiný tým než ten váš nějak jakoby pravidelně? Ve skupinové fázi teďka se myslím jenom. Ne. Ani velmi ne. A tohle je přesně odpověď. Tohle je to, co jakoby, že prostě to je to, nikoho nezajímá zápas Barcelona-Krasnodar. Nebo Barcelona, dějem Kiev. Ferencváros. Kromě fanoušku Ferencváros. Ale zajímá to fanoušky toho klubu a to je přesně ten problém, že tady máš spoustu klubů a spoustu zápasů. Má to být jako Liga mistrů, to znamená jasně, měli by tam být mistři z těch lig, ale upřímně nemusí tam být mistr z Kazachstánu prostě nebo odkud. A nebo ať se tam ty týmy dostanou přes kvalifikaci, ale měl by tam být prostě víc jako konkurenceschopných týmů, protože tyhle zápasy mě upřímně skupinová fáze vůbec nezajímá. To je zase o tom, že OK, koukám se na zápasy United a koukám se na nějaký zápasy, protože streamujem. Ale jinak prostě tam máš reálně Liga mistrů začíná být zajímavá ve čtvrtfinále. Tam už se to jako začíná sledovat za mě. No. Ono odpověď na to, že hloupost ten formát už bylo len to, když to Vilko čítal, že jako to reálně bude vyzerať. Už to zně zle. Takže... Právě, no. No jako, ten novej to je úplně jako totální tragédie, jakoby. Ale už ten současný, kdyby se reformoval, ale reformoval se tím způsobem, že se ty kluby sníží, tak to už jakoby nějakým způsobem OK, ale ne to ještě navýšit o další tady Kazachstány a tyhle věci. Ale samozřejmě, proč to UEFA dělá? Protože to je prostě politicky výhodný. Velký kluby mají sice velký slovo, ale na druhou stranu oni to zase nahrajou na to, že pojďme tvořit příběhy, pojďme tvořit týmy, který tady udělají nějaký jako příběh. Ale čím díl to budou zvětšovat a tak dále, přibývat těch zápasů, a tak tím to bude méně sledovaný. Tam byla statistika, že za poslední roky o 35% klesla sledovanost Ligy mistrů. To je šílený číslo, 35% prostě. A ty kluby si to neudělali, protože by teďka chtěli vydělávat a teďka by všichni chtěli trojnásobní platy. Oni si to udělali, protože prostě klesá o to zájem a musí na to nějak zareagovat. Vilko říkal, ty si říkal, že v 2009 byla první zmínka o Superlize, ne? V 2009 to povedal Perez, no. No. 2-9 a od té doby se v Lize mistrů nezměnilo ani hovno, vůbec nic. A podle mě to je jenom jako prostě reakce, no jenom prostě to PR úplně dojebali a podali to úplně tragicky jako. Ale já si taky myslím, že je to jenom otázka času, že to jako přijde, no. No určitě v nějaké pozměněné formě, že možnost dostat se do Superligy bude jednoduchšie, tak se vlastně tam ani skoro dostat nedalo. Tam bylo napísané, že bude to na základě akože výkonnosti, ale tak víme, bylo by to asi iba na těch účastníků, na těch 15 zakladatelů, že koho by si tam pozvali. Dá se to tak povedať, že jasné, že by tam pozvali ty nejatraktivnější týmy a že by tam nerobili pre Sláviu a tieto týmy nějakou kvalifikaci. Tomu neverím. Čiže podľa mňa by to fungovalo, sme tu 15 a pozvíme si 5, ktorí to príjmu, tí 5 by to prijali, samozrejme išlo by to, možno by dostal pozvánku Bayern, Dortmund, PSG, Neapol, AS Rím a tieto týmy a na tie zvyšné by samozrejme nedošlo. Čiže toto je ten mínus, že podľa mňa to príde. Ako som aj povedal ja v mojom videu na svojom kanáli, že podľa mňa tu uvidíme za chvíľu spievať aj Lady Gaga cez polčasovú prestávku, ako je to v Super Bowle. Ja tomu fakt verím, že tam smeruje futbal, ale celkovo ten koncept ligy podľa mňa, ak príde tá Superliga, tak príde v trošku otvorenejšom formáte, ale hlavná myšlienka ostane. Veľa zápasov, akože nehovorím, že veľa zápasov, ale hlavne atraktívnych zápasov. Žiadne zápasy Ferencváros Kiev o 9. večer v telke, alebo žiadne zápasy Midtjyllandu, ku všetké úcte k tomuto týmu s, neviem, Ajaxom. A kto si pustí zápas Ajax Midtjylland? No nikto. No to si proste nepustí človek.
Dokým nefandí Midtjyllandu alebo Ajaxu. Asi tak. Tak hlavná povedal, otázka čiže... je, že či tá UEFA niečo s tým spraví alebo nie. To je tak najhlavnejšie. No, to sa však to, že... za mňa aké. Tak ono zatím, ja teda neviem, jak ostatní ligy, ale možná Liam potvrdí, tak sú spekulácie o tom, že sa právne bude dávať krok do toho, do Premier League, že proste kdo bude takhle do takovýhle toho, tak proste bude hned vyloučen. Jsou spekulace o tom, že vedení Premier League přemýšlí o tom, že právně prostě tam dá, že jak bude nějaká Superliga nebo něco a klub jenom bude s tím spojovaný s tím, že ano, jde tam, tak hned vyhozený prostě z Premier League. Takže se dělají spíš takovýhle opatření. Jo? A už mě řečeno velký kluby jako City, Liverpool, Chelsea, podle mě si to hodně rychle dvakrát rozmysle, jo, protože Premier League prostě, jo, a za mě bejt jakoby na nějaký takovýhle pozici, tak nevím, jestli obětuju Premier League, jo. Takže to ale nebyla jejich zámienka. Oni ligu nechceli obětovat. No jasně. Jenom říkám, že se bavíme o tom, jestli UEFA bude nějak reagovat a zatím reakce přicházejí takové, že se dělají opatření, aby už se to znova nestalo. Jo, něco no právě, že si ještě si posilňují ten svůj monopol. No právě, přesně tak, jo, proto říkám, že jestli přijde Superliga, tak to může být pak pozdě v tom, že už budou takový opatření, že prostě ty kluby to v podstatě zlikviduje, když do toho půjdou, jo. Takže... Alebo se na to do troch rokov zabudne a přijde si UEFA s vlastnou Superligou a opět se budou len oni nahrabávat na korytě. Ty velké týmy tam půjdou, lebo bude to pro nich lákavé, ale všetko to bude pod značkou UEFA. To je podle mě taky velmi reálný scénar. No. Uvidíme. Že proste vznikne Superliga, ale nebude ju akože pod strechou Pereza, Aneliho a Glazera, ale bude zastrešená proste pod UEFA. Možno to urobia trošku otvorenejšie, ale princíp ostane približne rovnaký. Čiže vôbec ma neprekvapilo to, keby toto urobila UEFA. Nehovorím, že o rok, nehovorím, že o dva, ale opäť, prečo nie? Aj oni budú chcieť iba viacej peňazí, budú mať monopol, tak si prídu so Superligou, ktorá bude zaštitovať UEFA a budú mať ešte viacej prachov, ako majú. Takže takto. A chlapci, nič nemáte, Luky, ani ty, ani nič, už nechce keď dodať, či už k Superlige, alebo k tej Lige majstrov, tak Luky, môžeš to nejako pekne ukončiť. Jo, hele, díky všem, že dorazili, všem přejem hodně štěstí v semifinále a no ještě možná úplně na závěr, chcete nějak streamovat nebo máte v plánu koukat, že bychom se podívali na semifinále nějak na streamu společně, jestli někdo chcete, jestli to máte nějak v plánu. Nebo jestli budete koukat sami. Tak já určitě budem s tebou pozerať. Díky, ty jsi hodný. Uvidíme, keď tak se ještě můžeme dohodnout. Neskoro. Ok, tak to asi dohodneme. A v každopádně, kdybyste chtěli, tak je to určitě open. Ty semifinále budeme streamovat jako oboje. Takže budeme určitě rádi, když budeme moc naložit City v přímém přenose. A v tom druhém zápase úplně jako nemám extra favorita, ale Benzema. Ale Werner to rozhodne. Dobrý, okay. Hele, tak díky všem, že dorazili. Vidíme se zase u dalšího podcastu. Mějte se.